bylo vydáno usnesení číslo 1/48/78 z roku 2002, že vyhovují návrhu účastníka řízení a jednání je veřejné, a to s dodržením hygienických opatření. Pavel, prosím, berte na vědomí, že na základě žádosti obviněné ze dne 5. ledna 2022 bylo vydáno usnesení číslo 1/00/4878/2022, že se vyhovuje návrhu účastníka řízení a jednání je veřejné s dodržením hygienických opatření. Dále prosím berte na vědomí, že správní orgán sám využil ustanovení paragrafu 18 odstavce 1 správního řádu a pořizuje nahrávku z tohoto jednání. Tato nahrávka bude součástí spisu a účastníků řízení pochopitelně bude plně k dispozici. Dále berte na vědomí, že jednání je nahráváno i správním orgánem, kdy bylo využito ustanovení paragrafu 18 odstavce 1 správního řádu. Nahrávka bude součástí přestupkového spisu a bude plně k dispozici účastníků řízení. Paní Totová, chci se zeptat, respirátor, máte s sebou, nasadíte si respirátor? Ne. Nenasadíte. Dobrá, já vám ho můžu i poskytnout. Já ho mám, ale já ho prostě nenosím. Nebudete si ne, ho nasadit. To je moje přesvědčení, dobrá. Já ovci nebudu dělat nikomu. Dobrá. Jak jsem říkala, hygienická opatření jsou zde dodržena. Vy jako účastník řízení budeme toto respektovat s tím, že teda hygienická opatření jsou dodržena. Mezi vámi, mnou a svědky je dostatečný rozestup. Je to větratelná místnost, takže toto bude respektováno. Rozumím. Vy, pane zástupče? To stejně. Já si nebudu poškozovat své zdraví. Oprávněná úřední osoba se dotázala obviněné a jejího zástupce, kdy zplnomocnění bude nadiktováno do protokolu. Tak byla vyzvána, aby si nasadila respirátor. Stejně tak byl vyzván i její zástupce. Oba vyšší jmenovaní byli poučeni o tom, že jsou dodržena hygienická opatření, tedy je dostatečný rozestup a řádně větratelná místnost. A jako účastníci řízení zůstávají v jedné smyslu. A vy, pane kameramane? Já tam jsem. Ano, ale vy jste tady jako veřejnost, takže vás musím požádat, abyste si... Stačí šál, aby si dám přes ústa. Budete schopen udržet ten šál tak, abyste byl pořád... Určitě, nemám s tím. Víte, já mám tady k dispozici, klidně vám ho mohu nabídnout. Děkuji. Jo, není problém. Kameraman, který se dostavil obviněnou, uvedl, že nabízený respirátor nechce, ale že si přes obličej přiloží svůj šál a zajistí to, aby zakrýval jeho obličej po celou dobu řízení. Dobrá. Tak, jste na jednání magistrátu města Karviné k projednání přestupku, kterého se měla dopustit Květoslava Totová tím. Můžu ještě procesně něco? Nemáte nahoru tady zbytečný nějaký stoleček? Jedině židličku, ale stoleček jako takový. Protože já si myslím, že obviněná a její zástupce má právo, protože si můžou nějaký dokumenty, aby si mohli rozložit. Vidíte, že ne.
Že ne. Já vím, ale nezlobte se na mě, ale to tady mám mět jako na koleně, nebo mě to připadne trošku trapný. Tak to máme vybavenou jednací místnost. Jo? Není teď v mých možnostech vám zajistit i něco jiného. Jo? Tak, takže jste na jednání magistrátu města Karviné k projednání přestupku, kterého jsem... tak já to dám na zem, ale jako nezlobte se. Jako těch papírů je víc, tak já to, mě se to na židli nevleze. Chápejte, že nepřerušujte mé jednání, teda to, co vám chci říct, že potřebuji zahájit řízení. Věřím, že si s tím nějak poradíte. Tak, takže začnu tedy znova. Jste na jednání magistrátu města Karviné k projednání přestupku, kterého jsem měla dopustit Květoslava Toutová tím, že dne 17.11.2021 v době kolem 17 hodin 10 minut v autobuse městské hromadné dopravy, jenž stál na zastávce Mototechna na ulici Třída Osvobození před domem číslo popisné 17.31 v Karviné Novém městě, měla neuposlechnout opakované výzvy strážníka městské policie, aby jménem zákona opustila dopravní prostředek, což odmítla, kdy následně venku před autobusem na výše uvedené zastávce městské hromadné dopravy měla odmítnout opakovanou výzvu strážníků městské policie Karvina, aby jménem zákona prokázala svou totožnost, což neměla učinit, čímž se měla dopustit přestupku proti veřejnému pořádku, když měla opakovaně neuposlechnout výzvy úřední osoby při výkonu její pravomoci. Mou povinností je poučit vás, že podle zákona o odpovědnosti za přestupky a řízení o nich a podle správního řádu jsou přítomni povinni zachovávat klid a pořádek v jednací místnosti, slušně se chovat, nemluvit bez vyzvání ani narušit jednání. Pokud by někdo z přítomných před předchozí napomenutí rušil jednání, může být uložena pokuta až do výše 50 000 korun, po případě může být pro hrubé porušení pořádku z jednací místnosti vykázán. Svědci jsou poučeni o tom, že jsou povinni vypovídat pravdu, nic nezamlčet, jinak by byli stíháni pro přestupek. Mohou odepřít výpověď, jestliže by způsobili nebezpečí trestního stíhání sobě nebo osobám blízkým, jež výčet si řídí občanským zákoníkem. Svědci nesmí vypovídat, jestliže by došlo k porušení státního hospodářského nebo služebního tajemství nebo zákonem stanovené povinnosti mlčenlivosti, i na tyto informace nesmí být ani dotazováni. Účastníci řízení mohou namítnout podjatost oprávněných úředních osob, jsou jim známy okolnosti, pro které by mohla být vzhledem věci účastníkům řízení nebo jejich zástupcům vyslovena pochybnost o jejich nepodjatosti. Účastníci řízení mají právo navrhovat důkazy a činit jen návrhy po celou dobu řízení. Mají právo vyjádřit své stanovisko a mají právo vyjádřit podkladům pro rozhodnutí, způsoby jejich zjištění, popřípadě navrhnout jejich doplnění. Účastníci řízení jsou povinni označit důkazy na podporu svých tvrzení. Účastníci řízení mají právo na do spisu pořizovací s něho výpisy, mají právo na pořízení kopií ze spisu a na oznámení rozhodnutí. Kdo úmyslně uvede nesprávný nebo neúplný údaj správnímu orgánu a požadovaný údaj zatají, ač má povinnost takový údaj uvést, a kdo úmyslně podá nepravdivou nebo neúplnou svědeckou výpověď ze správním řízení, dopustí se přestupku a může být doložena pokuta až do výše 10 000 korun. Správní orgán účastníkům řízení, svědkům a znalcům může uložit, aby nahradili náklady, které vznikly jejich zaviněním jak správnímu orgánu, tak i ostatním účastníkům řízení. Toto poučení, prosím, pojďte všichni celým jménem podepsat, možná když tak s tím trošičku uhněte, protože tady se teď budou chodit podepisovat. Tak ať vám to nechodí. Tam je prosím průpiska a tady, kde je prostor. Podpis, jo? Ano, ano. Celým jménem, prosím. Tak nebo jméno? No, jak se podepisujete? Pojďte, prosím, vy. Takže... Počkejte chvilinku venku, jo? My teď my vás zase zavoláme. Takže s tím stolečkem mě nepomůžete. Nemám já. Ráda bych vám vyhodnala. Jako zdá se vám to, že když to rozložím po zemi, že to bude normálně? A o jaké dokumenty se má jednat? O právní dokumenty, to znamená zákoníky a tak dále, paragrafy a tak dále. Nevím, jak dalece vám mohu pomoci, ale skutečně vidíte, jedině na židličku vidíte, že tady tyhle ty možnosti tady nemáme. Jo, prosím, posaďte se. A vy nemáte v kanceláři teda někde nějaký stoleček? Jako,
všechno smontované, i tady všechno smontované, jo, já to nemám jak přinést. A jako zdá se vám, když vy takhle jednáte, nikdo neměl potřebu? Vůbec to... nikdo jste první. Jsou první? Mm-hmm. A zástupci, když tady byli, tak nepotřebovali si rozložit třeba ne, počítač? Ne, třeba... kdyby tady ten požadavek někdy vznikl, tak se přizpůsobíme, jo, ale jste skutečně první. Já bych raději pořešila vaše splnomocnění, v jakém rozsahu teda to splnomocnění je a že teda ji přijímáte, nebo o co se teda... No tak chcete to mě na zemi, tak to budete mě na zemi, dobře, ať uvidí, jak v Karviné, jak tady je kultura prostě zařízena, jak se tady občané mají chovat, prostě, že si tady musí rozkládat papíry, jak někde... Budeme řešit to splnomocnění, jo? Takže mi řekněte, v jakém rozsahu... Pro všechna ústní jednání v této věci mm-hmm. a písemnosti zasílat jenom obviněné. U paní Totové, prosím, splnomocňuji. Alojze Hlásenského. Pro chtějí to být na zemi, budou to na zemi. Tak, šup. Kdy písemnosti žádám... Potom to natoč. Zasílat mě jako obvinu. Proto jsem obvinu a dáme tam i pana hlasnice a paní Totové. Tak, chcete se nějakým způsobem celé věci vyjádřit, to je paní Totové kladeno za vinu, takže chcete se nějakým způsobem vyjádřit, ať buď ústně nebo paní Totová sama? Já si napřed musím rozdělit svoje dokumenty, protože opravdu to je dobrý. Takže toto, ještě toto. Tak. Tak, pane kameraman, můžete to natočit, ať vidí, jak v 21. nebo ve 22. kolikrát 21. století. Jo. Takže, tak. Pane Hlasenský, chcete se nějakým způsobem vyjádřit k tomu, co je paní Totové kladeno za nebo paní Totová vy sama? Chci se vyjádřit, že je tady překážka věcí nerozhodnuté, a to rozhodnutí krajské hygienické stanice o tom, že paní obviněná se dopustila protiprávního jednání. To znamená, nelze předjímat, že neuposlechla nějaké výzvy, když nemáme postaveno na jistotu, že... Já vás hned přeruším. Zkuste to rovnou diktovat paní zapisovatelce, ať to nepřeříkávám ještě já. Jo, ať to máme přesně tak, jak to říkáte. Můžem? Vyjadřuji se k dnešnímu jednání tak, že žádám o odročení jednání na neurčito do doby, než bude rozhodnuto krajskou hygienickou stanicí v Ostravě o tom, zda obviněná měla povinnost si nasadit roušku nebo neměla. Je zde překážka věci nerozhodnuté. Ale protože nechceme protahovat řízení a svědci... A svědci jsou zde přítomní, proto navrhujeme před přerušením řízení, aby tito svědci byli vyslechnuti a nemuseli být už znovu předvolávání. Je to vše, pane Hlasenský? Ano. Vy, paní Totová, chcete se k té věci sama za sebe nějak vyjádřit? Je to absolutní. Vyjádření obviněné. Pokud jsem to zavolává, tak chci já nějak vyjádřit. Tak uvádím, že je to absurdní. Je to vše, paní Totová? Jo, a můžete tam dopsat, že přihláška není na zákon. A to bude. Můžete dopsat, že přihláška není na zákon.
tuto chvíli je to vše. Dobrá, dáme prosím na točku podpis a zavoláme si, koho máš jako první? Dobrá. Já. Pan Bárta, prosím. Pojďte s ním, posaďte se. Pane Bárta, já jsem vás přizvala jako svědka stráží kanadské policie Karvina, takže řekněte nám teda, co se stalo 17.11.2021. Toho dne nás vyslal dispečer na oznámení řidičky autobusu městské dopravy kvůli nějaké ženě, která seděla v buse a měla nasazený respirátor. S tím, že autobus ustavila na třídě osvobození a čekala do příjezdu vždycky. Po příjezdu na místo jsme vstoupili do autobusu, kde jsme se skontaktovali s řidičkou, která uvedla, že tam žena, která nemá roušku, odmítá si tu roušku nasadit a proto vlastně dál nejde. S tím, že ženě jsme přistoupili s kolegou, že jsme vlastně vyzvali jménem zákona z důvodu prokázání spožnosti a podání vysvětlení dané věci. Jelikož žena odmítla s řidičkou spolupracovat s tím, že občanský průkaz nepředloží, nasilně nám nezdělí a odmítá autobus opustit. Opětovně vlastně byla žena vyzvána z důvodu prokázání totnosti a podání vysvětlení, pokud to neučiní, bude z autobusu následně za pomoci donucovacích prostředků vyvedena. Na to žena nereagovala, přičemž vlastně se s kolega přistoupil, ženu se ukopil za rameno, s autobusem vyvedl ven. Před autobusem ženě bylo rovněž znovu sděleno, pokud neprokáže se nacionále, nepodá vysvětlení a nezdělí se nacionále, bude následně dle zákona 553.13 přivedena na oddělení Karvina 1 za účelem prokázání totožnosti. Načež žena vlastně toto neučinila, kdy poté byla služení vozidlem z místa převezená na oddělení Karvina 1 prokázání totožnosti. Mm-hmm. Dané věci vlastně už nemám co říct. Mm-hmm. Dobrá. Uvedeného dnes nás vyslal dispečer. Do Karviné Nového města, kdy na zastávce na třídě osvobození zůstal stát autobus kvůli ženě bez respirátoru. Řekli nám, že stojí na třídě osvobození a čeká na nás. Po příjezdu na místo jsme vstoupili do autobusu, kdy jsme vešli v kontakt s řidičkou autobusu, která nám sdělila, že převozuje žena, která nemá nasazený respirátor, a že ona dál nejede. Autobus se přiděla žena bez respirátoru, když jsme ji vyzvali, aby si ji nasadila. Ale ona toto odmítala. Vyzvali jsme ji, aby prokázala svou totožnost. Ale žena odmítala spolupracovat. A odmítala i opustit autobus. Po opětovné výzvě s tím, že jsme ženu upozornili na to, že pokud nevystoupí, tak bude vyvedena.
Já teď nevím, když jste paní Klotovou uchopil za ruku, nebo pan kolega. To si nepamatuju. Kdy pokud jsem dopadoval, jestli já nebo kolega jsem uchopil paní Klotovou za ruku, ty uvádím, že to si nepamatuju. A žena byla vyvedena z autobusu. Před autobusem jsme ženy opětovně vyzvali prokázání toto hodství, aby poslyšla racionále, což odmítala. Takto jsme činili v souladu se zákonem 250 z roku 1993. Jo, na policii České republiky Karina 1 ke stotožnění. Já bych se k tomu nemám co dodat. Pane Hlasenský, mohli bychom se domluvit tak, že pokud máte dotazy na svědka, že byste nejdřív zaprotokoloval, ať to máme správně, a pan svědek by následně odpověděl, ano? Mhm. Jestli chcete, tak můžete. Dotaz na svědka. Jaké podmínky musí být splněny, aby mohl po občanovi vyžadovat občanský průkaz? A jaké podmínky musí být splněny, aby mohl použít výzvu jménem zákona či použít donucovací prostředky. Takže podmínky svíčí vlastně prokázání totožnosti. Ne, napřed, jo, vlastně totožnost, ne, jo, totožnost, ano, ano. Tak, aby strážní městské policie měl oprávnění, když toto jsou podmínky. Podezření přestupku, jednají se osobu, která je hledaná, jedná se osoba, která je vlastně pohřešovaná. Já jsem to ještě chtěl jako spíš specifikovat k tomuto přestupku jenom. Jo, takže z důvodu vlastně podezření přestupku je strážník oprávněn vlastně vyzvat osobu prokázání totožnosti, buď občanským průkazem, nebo nějakou vlastně součinnosti s tím, že by nám paní nadiktovala jméno, příjmení a tak dále. A takže z důvodu podezření vlastně přestupku. Přestupku, takže vydržte, já to zaprotokoluju. Důvody jsou tři, a to, když je osoba podezřelá přestupku, když je hledaná, anebo pohřešovaná. No, důvodu více, ale to ne, ne, jenom k tomuto, ve vztahu k tomuto, k tomuto přestupku. Aby se vyjádřil ke vztahu k tomuto přestupku, tak z toho důvodu, že je podezřelá přestupku. Další otázky? Jestliže byly teda splněny dle vás ten požadavek, zákonný požadavek, že je podezřela z přestupku. Můžete specifikovat ten přestupek? Když to znamená, že když jste tam přijeli, tak jak jste poznali, že ta paní páchá přestupek? Bylo to na základě vlastně sdělení. Moment.
jestliže byl splněn podle vás požadavek, že je podezřelá v přestupku, tak jaký, o jaký přestupek se podle vás jednalo? A nebo jak jste, jak jste to poznali? A nebo jak jste to poznali? Takže na základě sdělení řidičky autobusu teda uvedla, že žena se dopustila přestupku tím, že údajně neměla zakryty vlastně respirátorem dýchací cesty, s tím, že porušila údajně nějaký přepravní řád, jo, s tím, co nám sdělala paní řidička. Na základě toho jsem tu dotyčnou ženu vlastně vyzval podání vysvětlení k té dané věci, aby mi sdělila, proč vlastně to nemá. A posledně vlastně byla vyzvána k prokázání této činnosti. Takže na základě toho, že porušila nějaký přepravní řád, údajně který byl, no to nám řekl řidička autobusu, že porušila nějaký přepravní řád, s tím, že vlastně na základě toho dál nebude pokračovat v cestě, pokud ta žena nebude z autobusu, autobusu nevystoupí, anebo pokud ta policie vlastně na místě nesedá nápravu. Došli jsme k tomu na základě sdělení řidičky, že žena neměla zakrytý obličej a porušila nějaký dopravní řád. Proto jsme ji vyzvali k podání vysvětlení a následně prokázání řidičky. Vy jste použil slovo údajně. Údajně. Že spáchala přestupek. Já jsem říkal, ano, z důvodu podání vysvětlení údajně spáchala nějaký přestupek. Jako, jo, ten daný okamžik. Na to slovo, no, já jsem se chtěl právě zeptat. To údajně znamená, že jste, nejste jist, že ten člověk páchá přestupek. Tak já, no, například ta žena mohla být nějaké potvrzení, které vlastně umožňovala. Ne, počkejte, teď se nebavíme o dalších aspektech. Já potřebuji, jestli stačí slovo údajně, to znamená, ano, vy si myslíte... Ne, já jsem měl podezření, že se dotyčná žena dopustila nějakou přestupkovou jednání. Já jsem měl podezření a to mi stačí. Můžete to zaprotokolovat? Ano, můžete, já jsem měl podezření spáchání přestupku. Pan Bárta mi říkal, nemohl jsem vědět. To říkal pan zástupce, že proč se použil to údajně, nemohl jsem vědět, jestli žena nemá nějaké potvrzení. Tečka. Odpadec. Měl jsem podezření ze spáchání přestupku a to vypadá. To přesvědčení o tom, že byl spáchán přestupek, jste nabyl vy, anebo vám byl sdělen? To přesvědčení, že byl spáchán přestupek, jste nabyl vy, anebo vám byl sdělen? Nabyl jsem já. Nabyl jste vy? Ano, ano, já. Dobře. Koho to přesvědčení jsem nabyl já? Máte průkaz krajské inspektora krajské hygienické stanice? Nemám. No, máte průkaz inspektora krajské hygienické stanice? Asi ne, prosím, odpověděl nemám. Máte vzdělání ve smyslu kontroly a dodržování zákona číslo 258 z roku, teďka nevím, 2000 sbírky? Máte vzdělání? Nebo byl jste školen? Nebo byl jste myslíte zákon o veřejném zdraví. O veřejném zdraví. Takže máte vzdělání podle zákona o veřejném zdraví, jako myslíte zákon o ochraně veřejného? Aby mohl vykonávat tu činnost, která je svěřena tímto zákonem. Jo. Zdraví, takže máte vzdělání podle zákona o veřejném zdraví. O ochraně veřejného zdraví, aby mohl vykonávat tu činnost? Protože tam je celá řada povinností v tom zákoně.
No, vzdělání, takové vzdělání nemám samozřejmě. To je pochopitelné. No, nemůžu být takové vzdělání. Nemám. Samozřejmě nemám. Máme. Ano. A už nemám. Samozřejmě nemám. Bylo na videu řečeno, že řidička vám sdělila, že paní nedodržela přepravní řád. Je to pravda? Já jsem to video točil, je to vlastně zadokumentované a je možnost... Ne, já jsem tam, jestli vám to řidička sdělila, že paní nedodržela přepravní řád. Vstoupila to pan Barta říkal, jo, že, no, to sdělila. Že to sdělila, že nebyl dodržen přepravní řád. No já vím, ale já to teďka, protože on řekl, že to teď kontroluje on na přesvědčení bez rozdílu, bez ohledu na to, co říkala řidička. Ano, já teď potřebuji znát, nakolik on si dal dohromady všechny právní předpisy a na základě toho on nabil přesvědčení. Ano? Takže já se ptám, zda řidička vám sdělila, ano, že byl porušen přepravní řád. Tohle mi sdělila řidička autobusu místní hromadní dopravy. Ano, tohle mi sdělila řidička místní hromadné přepravy. Můžete mi sdělit právní úst, nebo ten... část toho právního z toho přepravního řádu, ve kterém se hovoří o tom, že paní obviněná porušila přepravní řád? No, já vám to říkat nemusím, ani nevím, protože mi tady vlastně vnucujete něco, co jsme měli většině řešili. Já řeším vlastně situaci, kdy žena porušila zákon obecní policie s tím, že neuposlechla výzvy úřední osoby, což vlastně neučinila. Na základě toho vlastně byla z toho autobusu vyvedena. To, co vlastně by je zatím, to je druhá věc. Tak řešme vlastně to, co se tam stalo. Hlídka ženu vlastně... Já bych vás poprosil jenom, kdybyste mohl odpovídat jako na ty otázky. Jo, to znamená, já se vás ptám, jestli mě můžete citovat. Ne, nemůžu. Proč? Neznám ho, ten přepravní řád. Dobře. Jo, neznám. To říkám, nemusím a ani nevím. Než mám vyvežená výřad. Paní porušila zákon o obecní policii a podle toho, co jsem postupovala. Počkejte, to je špatně nadiktováno, protože paní nemohla porušit zákon o obecní policii. To pan Barta říkal, nebudete koordinovat. Aha, tak on to možná... Pane, jo, dobře. Koordinovat to, co říkal svědek, jo? Aha. A svědek to pan říkal, že porušila zákon o obecní policii a tím se teda zabýval. Jo, nebudete tak koordinovat to, co říkal svědek. To se asi spletl. Ne, pan to asi možná myslí v tom, že vlastně ona... Ona porušila vlastně přestupek, že porušila vlastně ne zákon obecní policie, no, ale přestupkový zákon s tím, že vlastně neuposlouchala výzvy úřední osoby, jo. Ano. To je přestupkový zákon, jo. Takže, no, ale ona neuposlouchala vlastně výzvy úřední osoby, ano, na základě toho 1A. Mm-hmm. Dáme prosím pana zástupce, to pan asi spletl. A pan svědek odpověděl, pan měl určitě na mysli, že paní porušila přestupkový zákon tím, že neposlechla výzvy úřední osoby. Dobrá, máte další otázky? Ano. Zeptám se, který zákon vám umožňuje kontrolovat hygienická opatření? Já jsem nekontroloval hygienické opatření, pane. Ta mimořádná opatření. Hygienická, mimořádná, jak to nazveme. Protože vy máte právo, dle vás, vy máte právo kontrolovat jak hygienická opatření, ne, tak máte... No pokud si přisvojujete pravomoci ze zákona o veřejném zdraví kontrolovat, tak to musíte kontrolovat se vším všudy, co je v tom zákoně uvedeno. Nelze z toho vytrhnout pouze to, že se vám, že se naučíte jeden paragraf a na základě toho se na to soustředíte. Já se ptám, jestli
jaký zákon vám to umožňuje tady tohle toto kontrolovat, tyto hygienická opatření, po případě tato mimořádná opatření. Který zákon? Že já jsem žádný vlastně, já jsem žádnou kontrolu neprováděl, pouze opakuju už po druhé s tím, že jsme vlastně prováděli zákrok na základě oznámení Řidičské městské dopravní dopravy. Takže na základě oznámení. Já jsem žádnou kontrolu neprováděl, opakuju znovu. Já jsem prováděl zákrok na základě oznámení Řidičky městské hromadné dopravy. Co vám oznámila řidička? To už jsme tady ale probírali, už jsme si to tady několikrát. Ne, pozor, protože to je nový směr, který on otevřel, takže já se ptám, co vám sdělila ta řidička? Protože to neodpovídá tomu tvrzení, kterému on tady jako hovoří, protože... Jakému tvrzení? To nechte na nás, já se ptám, jako co vám sdělila ta řidička? Takže to naposledy to zopakuju tady pro pána. Řidička autobusu oznámila, že žena autobusu městské dopravní dopravy nemá nasazenou roušku ochrany dýchacích cest. Žena řidička autobusu oznámila, že žena nemá nasazen ochranný prostředek dýchacích cest roušku. Opakuju to tady pro pána. Toto oznámení pro vás má jakou vypovídací hodnotu v rámci toho, že jste nabyl přesvědčení, že paní spáchala ten přestupek? Jakou to má vypovídací? Má pro vás jakou vypovídající hodnotu? To v každém vlastně... Že jste nabyl přesvědčení, že byl spáchal přestupek? Takže každé oznámení, které vlastně přijmeme, se vlastně samozřejmě liší s tím, že správní na místě provádí nějaké úkony, zjištění skutečného stavu věci, to znamená zajištění svědky, oznamovatele, popřípadě pachatele. Takže na místě strážník si udělá celkový přehled a celkový vlastně obraz toho samotného oznámení. Takže na základě toho přijde ten policista, provede nějaké neodkladné úkony, zjištění vlastně skutečného stavu věci a posledně vlastně provádí další úkony nebo zákroky souvisící s touto věcí. Každé oznámení se zjišťuje na místě. Strážník si dělá celkový obraz. Zjišťuje osoby, svědky, zjistí skutečný stav a další okolnosti. Toto oznámení této řidičky berete jako oznámení oprávněné úřední osoby, anebo pouze jako oznámení obecně? Beru to vlastně jako taková řidička si autobusu, kdyby ten den okamžik vykonával nějaké zaměstnání, nevím, jestli to je nějaká úřední osoba, nebo jestli to je nějaká osoba, která zodpovídá, a je to asi osoba, která zodpovídá za samotný chod autobusu a přepravu, ale beru to spíš jako v tom, že v ten daný okamžik ta dotyčná žena je v práci, takže já si to beru, že je oprávněná řidička. Osoba, která vlastně té práci je, řídí autobus, asi má nějaké oprávnění a nechci zacházet do nějakých detailů, jestli má právo nebo nemá právo, ale... Ne, já se ptám jenom, abyste odpověděl, zda to byla oprávněná úřední osoba, anebo to byla pouze osoba, která něco oznámila. Je to asi oprávněná osoba, která je oprávněná řídit autobus. Ne, já se vás ptám, já nevím, jako vy odpovídat, já vás nemůžu ovlivňovat. Tak je to řidička osoba, která odpovídá za dopravy autobusu. Dle mého názoru je to oprávněná osoba. V případě, že to tedy oprávněná úřední osoba, ona učinila jaký
právní úkon. Tato oprávněná osoba vůči obviněné. No, tak to já přesně nevím. S tím, jestli ta řidička autobusu je vyzvala naší přítomnosti vlastně, jak jsme tam byli, tak údajně nám uvedla, že dotyčná žena byla vyzvána její osobou, aby si nasadila ochranný prostředek. U toho jsem nebyl, to bylo sděleno to oprávněnou osobou. Ta řidička nám na místě řekla, že vyzvala ženu, aby si nasadila ochranný prostředek na obličej. U toho jsem ale nebyl, co nám řekla. A ještě provedla nějaký jiný právní úkon? Ano, provedla právní úkon. Jaký? Zavolala městskou policii. A provedla ještě nějaký jiný právní úkon? Ty to oznámila. Ano. A ještě nějaký... Ano, provedla. Zavolala městskou policii, který to oznámila. A ještě nějaký další právní úkon? Jako oprávněná úřední osoba? Zastavila autobus. Já jenom bych tam vstoupila do řeči, že používáte oprávněná úřední osoba. To je výraz, který je zakomponován a je řešen správním řádem. A určitě se nevztahuje na řidičku autobusu. No pozor, jestliže ona je odpovědná osoba. Jo, spíš jako oprávněná osoba bych použila, protože oprávněná úřední osoba. Jo, pardon, tak ano. Oprávněná, tak... A to určitě se nevztahuje na... Já nevím, já bohužel nevím, jaký... Třeba je to úřední oprávněná osoba, já nevím, jaký má pravomoce. Já bych řekla oprávněná osoba určitě. Třeba kapitán na tento v letadle nebo kapitán na lodi má, je to úřední oprávněná osoba. Tak třeba je to kapitánka na lodi, teda v autobusu a má... Ano. Jo? Jaký byl, prosím, váš dotaz? Jaký ještě další právní úkon učinila tato oprávněná osoba? Protože pán tady jmenoval dva úkony, takže já se ptám ještě třetí. No, další úkon oprávněná osoba udělala to, že ten autobus zastavila, dál nepokračovala v jízdě. Další úkon. Teď jsem myslel vůči, pardon, já jsem se vůči obviněné, pardon. To jsem myslel jsem vůči obviněné. Takže výzva, zavolání strážníků a třetí? No, třetí vlastně získal vůči tady dotyčné, to se nebude jako. Jo? Já se ptám, jestli je vám znám ještě třetí úkon. Třetí úkon mi není znám. A po dobu vaší přítomnosti učinila nějaké kroky vůči konkrétně vůči paní Hotové? Ne, neučinila. Dotaz oprávněné úřední osoby. A po dobu vaší přítomnosti na místě učinila řidička nějaký krok vůči paní Totové? A pan Svědek odpověděl, ne, neučinila. Máte ještě nějaký Nepřeslechl jste, nebo třeba neslyšel jste, že by učinila krok, že ji vylučuje z přepravy? To si nepamatuju. Nepřeslechl jste, nebo by neučinila krok, že ji vylučuje z přepravy? To si nepamatuju. Takže pokud ji nevyloučila z přepravy, tak nechápu, proč vy jste vymáhali to opatření. Protože pokud paní dojde jenom k závěru, že nemá nasazenou roušku a nevyloučí ji z přepravy, tak nechápu teď váš zákrok na místě samém. Já jsem vám to vysvětloval ze důvodu, že paní vlastně odmítla prokázání totožnosti a podání vysvětlení dané věci. Zákon 553 z roku 91 o... Ne, já se teď bavím, že paní nebyla vyloučena z přepravy. Já jsem paní z přepravy nevyloučil. Ne, pozor, však já neříkám. Já se ptám jenom, jestli, když nebyla vyloučena z přepravy, tak proč vy jste tam zakročovali? Protože vlastně paní odmítla prokázat svoji totožnost o podání vysvětlení té věci. Ale jak... Máme za protokolem?
Takže máme do té schopnosti, ji nevyloučila z přepravy, takže tam zapíšeme. Protože odmítla podání vysvětlení a prokázat touto podmínku. Podat vysvětlení jaké? Prosím? Jaké vysvětlení podat? Z důvodu vlastně, protože nemá v autobusu ochranný respirátor. Jako jsme jednali na ochranění paní řidičky autobusu. Je stále to kolečko. Proč nemá v autobuse ochranný prostředek? Aby nemusela mít ochranný prostředek, já bych spíš řekl pracovní prostředek, to není ochranný prostředek, to je pracovní prostředek. Proč, jaký by musela splnit podmínky, aby ho nemusela mít v tom autobuse? Myslíte vlastně, aby nemusela mít ten ochranný prostředek? Ano. V tom autobuse? Ano. Tak vím, že vlastně jsou nějaké výjimky, zdravotní důvody. Vím, že jsou nějaké výjimky. Zdravotní důvody, psychické poruchy, a takové ty věci jsou. I psychické poruchy, vím, že vlastně. Psychické poruchy a další výjimky, které. Ale neznám to všechno. Neznám to ale všechno. Máte právo vědět zdravotní stav? Nemáme. Máte právo vidět zdravotní stav? Jo. Dle jakého zákona jste prováděl zákrok, když se vymáhal nasazení roušky? Já jsem po nikom nevyžadoval nasazení roušky. Já jsem po nikom nevyžadoval nasazení roušky. Já jsem pouze žádal vlastně dotyčnou ženu. Dotazoval ženu. Ženu vlastně z důvodu podání vysvětlení. Na základě oznámení řidičky autobusu, že žena nemá ochranný prostředek. Jelikož žena toto vlastně odmítla, nebyla schopna prokázat hlavně svou totožnost, ani součinnost na místě, byla vyzvána několikrát, že pokud neprokáže svou totožnost, bude z daného autobusu za použití donucovacích prostředků vyvedena. Na toto žena nereagovala. Poté, No, Sirek mě neodpověděl. Já jsem potřeboval vědět, podle jakého zákona vyžadoval, byť se dotazoval, teda když už nevyzýval, tak se dotazoval obviněné na to, proč si nenasadí roušku. A jestliže jste se jí dotazoval, tak potom nechápu, proč jste zakročoval. Protože dotazovat a vymáhat jsou dva různé pojmy. Takže se ptám, jestli jste zakročoval, anebo jste jenom upozorňoval? Ne, já jsem zakročoval. Každý, jako jsem vás... Vy jste zakročoval nebo upozorňoval? A pan Barta říká, ne, já jsem zakročoval. Já jsem prováděl zákrok. Jako jsem zasahal do práva svobody toho člověka, tak jsem vlastně prováděl zákrok. Ale vy jste mě... A vy mě zasahoval ještě? Ale já ještě pořád nevím, podle jakého zákona jste jí vyzýval, pokud jste dělal zákrok, tak musíte mít oprávnění tu osobu, aby upustila od protiprávního jednání. Ano?
A vy jste naznačil. Takže jak je ona páchala protiprávní jednání? Ona se dopustila přestupku proti veřejnému pořádku, jakož neodposlala ta vizi uření osoby. Počkejte, to až následně. Ale prvé... No počkejte, napřed musíte přece jí vyzvat k tomu, aby upustila od protiprávního jednání, nebo ne? Páchala nějaké protiprávní jednání tam. S tím, že vlastně ona odmítla prokázat svou totožnost... Ne, počkejte, předtím muselo... Ale... Totožnost, vy žádáte totožnost a na základě toho, ano. Že je podezřelá z nějakého přestupku. Ano. Ale aby byla, protože ona ten skutek páchala trvale teďka. Jo? V době, když jste přijeli, tak ona jej páchala. Ano. Takže vy jste ji vyzvali, aby upustila od protiprávního jednání, abyste nemuseli zakročit. Nebo vy jdete zakročovat bez ohledu na to, jestli předtím jste upozornili, aby o to upustil. Prostě vy jste takový násilníci, že zkrátka vás to nezajímá. Já se ptám, jako, no ne, protože mě neodpovídá na to, co se ptám. Já potřebuji vědět, protože to, že on stotožňuje, tak stotožňuje až na základě toho. Já jsem myslel, vy jste toho několikrát, že my stotožňujeme na základě vlastně nějakého oznámení, nějakého... Ne, vy jste řekl, že jste ji buď vyzýval, anebo požádal. Takže já se potřebuji rozklíčovat, protože to je základní, jako bych řekl, prvek, který posuzuje potom, zda jste zakročovali zákonně nebo nezákonně. Takže já se vás ptám, vy jste ji upozorňoval, anebo jste ji vyzýval? Já jsem vyzýval ženu. Aby si nasadila rožku? Ne, já jsem vyzýval ženu, aby nám prokázala svou totožnost. Já jsem vyzýval ženu, aby prokázala svou totožnost, ne aby si nasadila. Dobře. A proč jste ji vyzýval, aby vám ukázala tuto totožnost? Proč jste si... Z důvodu podání vysvětlení dané věci, jelikož přijala hlídka městské policie oznámení od řidičky autobusu, žena nemá vnitř... To neopakovala, to už nebudu opakovat několika po sobě. Jo, to už jsme tady slyšeli několikrát. Mm-hmm. Proč jste ji vyzýval? Z důvodu, že nám bylo oznámeno řidičkou autobusu, že nemá nasazen prostředek ochrany. No a tak tě řekněte, dle jakého zákona máte oprávnění kontrolovat hygienická opatření nebo mimořád? No protože on mě neodpověděl. Ten dotaz tam je, pan Svědek odpověděl, že tady toto oprávnění nemají. Ten dotaz už tam máme někde nahoře. No. Já když ještě máte na něho třeba, protože my potom pustíme to video. Ano, tak na tom videu to je, jo. Jestli se ho chcete přímo já na něco zeptat. Chtěla, já jsem jim říkala, na tom videu to je, ať mi řeknou zákon, který jsem porušila. Oni nebyli schopni, řekli mi jménem zákona, ale ten zákon mi neřekli. Řekli mi ho až po druhé nebo po třetí. To znamená, že vás poučili předtím. Nepoučili. Počkej, tak dobře. Takhle, poučili jste obviněnou na tom jo, a pokud ano, tak jak? Já už se tak to nebudu vracet, je tam celová trochu je provina. Záznam, video záznam, je tam všechno napsané. Všechno. Měla jsem zákon, vy jste mi ho neřekli. To vás tak, nebo tříklad, co mám říkala, že jste mi chtěli zákon, ten poručila. Přesně, tak jsem to říkala. Já nezvyšuju, já tak mluvím, já jsem mluvila. No a on mi prostě neřekl ten zákon až po třetí. Já jsem měla až po třetí. Můžete mi říct, jaký zákon jste mi řekl? Pan Svědek už odpověděl, všechno je na videu. Já jsem to zaprotokolovala, to, co jste se ptala, to už máme zaprotokolováno. Pan Svědek řekl, všechno je na videu, já si k tomu nebudu vracet, všechno je na videu. No, jiný dotaz nemáte, paní Trotová, na pana Svědka? Takže vy jste jednali pouze na základě výzvy řidičky, že paní porušila přepravní řád. Ano, my jsme přijeli oznámení. A na základě toho jste chtěli to vysvětlení. Na základě oznámení. Jasně, oznámení paní řidičky. A na základě toho jsme chtěli. Po ženě. A co jste chtěli po ženě? Jaký vysvětlení? Jaký? Prosím? Jaký vysvětlení jste po ní požadovali? Prostředek vlastně respirátor v autobuse. Jaké vysvětlení jste chtěli? Nic jiného jsme. Proč nemá autobuse nasazen
respirátor. Musela vám žena odpovědět nebo nemusela? Prosím. Jestli vám obviněná musela odpovědět nebo nemusela? Nemusela, samozřejmě, na to má právo. Musela vám žena odpovědět nebo nemusela? Samozřejmě nemusela. Takže proč jste ji vyváděli? Prosím. Proč jste ji vyváděli? Protože nám vlastně nezdělila. To, že vlastně nemusela, taky vlastně bere potaz to, že veškeré vlastně právní kroky, které učiní, budou učiněné, bude být potaz. To znamená, vlastně věděla o tom, že pokud to vysvětlení nepodá, pokud ona nepředloží občanský průkaz, nepodá vysvětlení, bude následně z autobusu na základě výzvy vyvedena. Ale to je stále neustále do kolečka, ale se tomu odmítám vlastně vracet, jako neustále. Pravdu, jako. Když se odmítám k tomu pořád do kola vracet, ona odmítla podat vysvětlení, dokázat svou totožnost a viděla, že bude autobusu vyvedena. Já se ptám, vy jste ten pan Bárta? Vy jste psal ten protokol tady. Úřední záznam. Úřední záznam. Vy jste tady do protokolu uvedl. Hlídka městské policie Karvina na místě ženu poučila o nutnosti mít v prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranný prostředek dýchacích cest a pokud tak neučiní, bude muset autobus opustit. Dle jakého zákona musí prostředek opustit? Proč vy jste ho poučil takto? Já úřední záznam jsem psal 11 měsíců nikdy, tak bych to psal vůbec. To zákon si nepamatuji. Úřední záznam jsem přepisoval 11 měsíců. No ale na základě tohoto vašeho zápisu je paní tady teďka vlastně řešena. Není, ona je řešena vlastně za neuposlechní vyvedení osoby. A proč vás musí poslechnout osoba, když vy nemáte oprávnění to kontrolovat, nemáte pravomoc to vymáhat, totiž vy nemáte vůbec právo, v podstatě vy jste neměli, máte nějaký zákonný právo toto kontrolovat? Já jsem nekontroloval vlastně tohle nařízení. Já jsem pouze vlastně vyjel na oznámení řidičky autobusu místní doma nedopravy. Ale ta řidička vám řekla, že ta paní nemá nasazenou roušku. Tak já se ptám, dle jakého zákona byste oprávněni tady toto sdělovat o té cestující, že aby si ona nasadila roušku, že jinak bude vyvedena. Takže já se ptám, kde vyberete to oprávnění, jednak poslouchat tu řidičku, to můžete, ale kde vy máte pravomoc vymáhat to opatření a dokonce tu osobu vyvádět. Jako to, jestliže nemáte to právo kontrolovat, tak nemůžete prostě provádět žádný úkon. Já se ptám, jaký zákon vám opravňuje takhle hovořit tady s podezřelou. Já se tomu radce nebude, já jsem to toho několikrát nahodil. Jasně. Dobře, takže nám to zatím, z mého pohledu mě to stačí. Thank you.
Tady jsou ty otázky a odpovědi, které, na které se odpovídal. A až tady jsou na konci, je tam to taky odpovědět. A já si vám počasím, tak a můžete jít. Ano, nashledanou. No, my počkáme. No. Ale můžeme pokračovat bez vás. Že můžeme pokračovat bez ně. Aby to pokračovalo mezi jejich přítomností. Ano, bylo přijat. Tak, pane Babiši, když jste jako strážní městské policie zasahoval 17.11.2021 proti tady takovým, tak toho zmíněného dne jsem byl v autohlídce s kolegou v Tržníkem 228, s tím teda, že jsme reagovali na výzvu operačního městské policie Karvina, s tím, že řidička autobusu MHD stojí na třídě osvobození na zastávce u mototechny, s tím, že tam má nějaký problém nějakou cestující, že nerespektuje vlastně jak přepravní řád, tak mimořádné opatření města zdravotnictví, s tím, že ona teda ji údajně vyloučila z dopravy, z přepravy a nehodla s ní dále pokračovat. Po příjezdu na místo jsme se skontaktovali jak s řidičkou, tak s tou paní, s tím, že ta řidička teda nám sdělila, že na to paní upozornila, že by měla mít zakryté dýchací cesty, s tím, že to mají přepravím zádu a dále, že je to platné, tak jsem již měla dle toho platného mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví. Následně teda jsme se skontaktovali s tou paní, ta byla vlastně vyzvána k tomu, aby prokázala svou totožnost na základě toho, že učiní byl provádět nějaký úkon, ta vlastně spolupracovat odmítla, dále vlastně byla vyzvána k tomu, aby prostor toho autobusu opustila, s tím, že to byl pravidelný spoj, který už nabral kvůli ní nějaké to zpoždění. Paní i nadále odmítala spolupracovat, takže použít opravnění, použitý denocovací prostředky s tím, že z autobusu byla vyvedena. Následně byla opět vyzvána prokázání totožnosti s tím, že byla poučena, pokud ji vyzvě nevyhoví, tak bude předvedena na obvodní oddělení policie. Následně teda došlo k tomu, že byla služebním vozidlem předvedena ke zjištění totožnosti na obvodní oddělení policie Karvina 6. Tam byla předána dozorčímu útvaru a že byla poučena o tom, že k celou události se píše úřední záznam a ono to bude ohlášeno odbor správní magistrátu města Karvina v projednání. Zmiňovaného dne jsme společně s kolegou reagovali na výzvu operačního městské policie, abychom jeli na třídu osvobození Karviné, že má řidička nějaký problém s ženou, kdy porušila přepravní řád a mimořádné opatření, a proto ji doloučila z přepravy. Když jsme přijeli na místo, tak jsme vešli kontakt s řidičkou, která nám řekla, že nehodla s paní pokračovat. Vešli jsme
kontakt s paní, kterou jsme vyzvali k prokázání dotaznosti vůli provedení úkonu. Prosím, teďka, jaký úkon máte na mysli? Tak zjistě prostě skutečný stav věcí, jak se věci mají. Na dotaz oprávněné úřední osoby odpovídám. Chtěli jsme zjistit skutečný stav věci. Uvádí, že žena odmítala uposlechnout naši výzvy. Byla poučena o tom, že bude vyvedena z autobusu. Jednalo se o pravidelný spoj, který už nabral díky nějaké zpoždění. Protože žena neuposlouchala naši výzvy, tak byla vyvedena před autobusem. Byla opět vyzvána, aby prokázala svou totožnost. Kdy byla poučena o tom, že může být předvedena ke zjištění totožnosti na policii České republiky v Karviné 6, kdy protože nespolupracovala a nevyhověla naší výzvě, tak tam byla i předvedena. Na policii byla poučena, že věc bude oznámena na magistra. Já můžu reagovat. Ne, počkej, ne, moment, to až bude potom. Teď klást jenom můžete se na něco zeptat? Ne, já jsem jenom chtěla konstatovat lež. Ne, ale tak zeptejte se na tu otázku. Na to, jestli... Nic takového mi nebylo už sděleno, že mě budete dávat na magistra, to je za prvé. Za druhé, vy jste mě dali na magistrát až spíš... po tom, co já jsem podala na vás trestní oznámení. Ne, zeptejte se na něco. Jako... Ne, já jsem jenom chtěla konstatovat. Ne, to až budete, až potom to můžete zhodnotit až po výslechu svědku. Takže nějaký dotaz, paní Totová, máte na svědka? Já jsem jenom ten dotaz, proč mi nebyl řekl, proč mi nechtěli říct zákon, který jsem porušila. Proč mi nechtěli říct zákon? Jo, protože já jsem opakovaně chtěla vědět. No, to nevím, bylo to nepozděláno. Vydržte, prosím? Jo. Ano, můžete? Já jsem si vědom toho, že by paní to nebyla poučena. Chtěla se dopoučit. Nejsem si vědom o tom, že by paní... Pardon. Myslím si, že by paní nebyla poučena o tom, v čem se dopouští. Máte nějaký dotaz? Ano. Zeptám se, máte nějaké školení ohledně zákona o veřejném zdraví? Máte nebo vzdělání? Já vás ještě, pane Štěvku, jo, tady to funguje tak, že my zaprotokolujeme dopad, tak ho máme, a potom, když počkáte, pak odpovíte, ať je vplyvu, že pan zapisovat tam tak psát. Máte nějaké školení? Nebo vzdělání? Nebo vzdělání podle zákona o... Ke kontrole a vymáhání zákona o veřejném zdraví? Ke kontrole a vymáhání zákona o ochraně veřejného zdraví? Dostaneme k tomu materiálu v elektronické podobě, no, pro studování. Ne, já se ptám, jestli máte vzdělání, to znamená, máte nějaký certifikát. Nemám certifikát. Nemám. Certifikát nemám, zákon je v elektronické podobě volně pro studování.
Na základě jakých indicí jste zjistil, že paní páchá přestupek? Tak přijal jsem nějaké oznámení, následně jsem vyjel k jeho prověření s tím, že mi řidička v budoucnu dělala nějaké fakta. Následně teda jsme přišli v kontakt s paní a ta byla poučena prostě o tom, že mají jak zakryté ty jichací cesty, tak by také měla dodržovat přepravní řád. Já se ptám, jaké indicie jste měli o tom, že paní páchá přestupek? To znamená, já to sděluju. No ne, tak vy jste přijeli a přece něco jste viděli, takže já se ptám, jaký indicie, takže co, popište ten, co paní páchala? Já jsem to vysvětlil už jednou, takže ještě jednou, jak jsem řekl, za prvé, byla vyloučena řidičkou MHD z přepravy, s tím, že porušuje přepravní řád, a za druhé, porušovala mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví. Ale to vy konstatujete potom tu právní kvalifikaci, já se tam na skutkovou. To znamená, vy přijedete na místo a jak vypadala popis protiprávního skutkového jednání paní? Říkal jsem vám to řekl. A následně... Ne, vy jste mě řekl právně. Já říkám, že učinění byly provedeny nějaký úkon, s tím, ne, že neprokazala svou totožnost. Ne, ať si rozumíme. A už tohle byla zákonná výzva. Popište mě, jak paní vraždila třeba někoho, nebo já nevím. Prosím vás, no, opět, spekulace, ale se o faktech, ano. No ne, protože pan... Nebudeme ani na nikoho zvědět hlas a podobně, prostě zkusme to udržet. Ale pan, nerozumí mé otázce, já potřebuji... Ptejte se pana svědka, pan svědek... Jestli může popsat skutkové stav protiprávního jednání paní. Skutkový. Já si popsal, pokud to nebudu. Já už jsem vám to jednou popisoval a znovu to zapisovat nebudu. No, já trvám, aby je odpověděl, protože neodpověděl. On mě popsal nějakou právní kvalifikaci, ale nepopsal skutkový děj na místě. To znamená, jak paní, co dělala konkrétně protiprávního. To znamená, kde byla, jak byla, co dělala. Jo? Já nevím, ať popíše. Já jsem celkově popsal, co se stalo a kde. To vám musí stačit. Tady jsem... Přece popsal, co dělala a kde. Se ptáte na otázky, které jsem jí odpověděl, takže opakovat to prostě nebudu. Já už jsem vám odpověděl a opakovat to nebudu. Můžete mi přečíst teda odpověď, já jsem to třeba špatně pochopil, můžete mi přečíst odpověď svědka? Začátek, asi druhý dotaz to byl. Ano. Takže máme druhý dotaz. Máte nějaké školení nebo vzdělání ke kontrole a vymáhání ochrany veřejného? To ne. Pak máme, na základě jakých indicí jste zjistil, že paní páchá přestupek. Pak máme... Ano, to je ono. To je ono. Ano, pan, co odpověděl? Pan odpověděl. Byla vyloučena řidičkou MHD z přepravy a za druhé porušovala vyhlášku ministerstva zdravotnictví. Ne, mimořádné opatření. Aha, porušovala mimořádné opatření. Ministerstva zdravotnictví, tak. Pak máme, můžete popsat skutkový stav protiprávního jednání paní? Svědek řekl, já už jsem to jednou popisoval a znovu to popisovat nebudu. Pak máme, co dělala paní konkrétně protiprávního? A svědek odpověděl, tady jsem přece popsal, co dělala a kde. Já už jsem vám odpověděl a opakovat to nebudu. No takže tam odpověď jako nebyla, protože já potřebuji popsat přesně, jaké úkony paní činila na místě. V kontextu výpovědi, kdy pan svědek hovořil sám od sebe a co jsem potom protokolovala já, i tak v tom kontextu zkusme vyhodnotit celou tu výpověď, že tam pan svědek popisoval, co se stalo na místě. No nepopsal to. Já potřebuji přesně vědět, jaké protiprávní paní na místě samém konala. On to nepopsal, to protiprávní jednání. Já potřebuji přesně specifikovat, co páchala na místě samém. Protože pokud, když to přiblížím, jako když se páchá vražda, tak když páchá vražda, tak paní vzala nůž a bodala ho. Takže já se ptám, jaké skutkové děje se staly na místě samém. To znamená, co paní páchala, jak to dělala. Jak to dělala? Já jsem to řekl, ale jsem řekl už dvakrát, opakovat to nebudu. Je to tam uvedeno. Když jsem vám to řekl, že to opakovat nebudu, je to tam uvedeno. Jako myslíte ve výpovědi?
Na dopad oprávněné učení osoby odpovídám, ale ve výboru. Vy jste řekl, že byla vyloučena řidičkou autobusu z přepravy z důvodu, že porušovala přepravní řád. To nám řekl. A protože vy musíte zjistit skutkový stav, skutečně se tak stalo, že porušila přepravní řád? To netuším, to bylo podezření. Do dneška to nevíte. Skutkový se to nám má ověřit. Já se ptám, jestli víte, jestli porušila přepravní řád. Co se stalo toho času, co je dneska není podstatné. Bylo tam podezření, že žena porušila přepravní řád. Ano, bylo tam podezření. Bylo potřeba. No, můžete. Ne, ať nám odpověď, já potřebuji vědět, co porušila podle paní řidičky. Takže je vám známo, jaký přepravní řád v kterém bodě obviněna porušila? No to se ptejte na MHD, já jsem vám říkal, že tam bude nějaké podezření. Na to se ptejte na MHD. Takže vy to nevíte? Já jsem nestrval přepravní řád. Já se ptám, jestli to víte nebo nevíte. Nevím. Nevíte. Takže dá se zda. Já jsem se vás ptala. Víme, nevíte, ale. Já jsem se vás ptala, jestli to víte nebo nevíte. Takže vy jste Vy jste cestující vyloučil z přepravy z jakého důvodu? Z důvodu, že byla vyloučena z přepravy a tato cestující nechtěla vystoupit? Jako, já se teď tam jednotlivě, jo? To znamená, zda byla tato cestující vyloučena z důvodu, že neuposlechla výzvy řidičky, že je vyloučena z přepravy. Jedna otázka. Ano, ne, ne. Takhle je toho ne. Byla vyloučena z důvodu, že neuposlechla výzvy, že je vyloučena z přepravy. A odpověď byla. Ano, můžete poslouchat. Byla vám. Teď ne, pan Svědek odpověděl. Ano, on odpověděl. Na základě vyloučení z přepravy ne. Ne. Takže ne, no. Na základě Alčo? Pan se ptal, jestli na základě vlastně vyloučení z přepravy jsme jimi vyzvali k tomu, aby pustila prostor autobusu. Jo, ano, ne. Pardon. Jo. Další, váš zákrok taky nebyl veden tím směrem, že jste že na základě, že vy jste dospěli přesvědčení, že paní porušila přepravní řád, tak jste ji vyloučili z dopravy tím, že jste ji donutili vystoupit? To znamená, zda porušila přepravní řád, a na základě toho vy sami jste došli k závěru, že ji musíte z toho přepravního prostředku. Teďka se vám tady sdělil, že na základě toho to nebylo. Ne, pozor, to bylo určité, že jste jednali na pokyn řidičky. Teď se ptám, jestli vy z vlastního přesvědčení jste došli na místě samém ke zjištění, že paní porušovala přepravní řád a tudíž jste ji z toho autobusu vy sami vyloučili, že porušuje přepravní řád. Já říkám, že tam bylo nějaké podezření na to, že ho porušuje. Ale na takové toho ona nebyla ne, námi vyvedena z autobusu. Já se ptám, jestli vy jste ji vyloučili z přepravy, že jste ho vyvedli, na základě toho, že jste vy došli k přesvědčení, že je porušen přepravní řád. Já se teď bavím jenom o přepravním řádu. Prosím? Já jsem vám jedno odpověděl, že na základě přepravního řádu to nebylo. Takže vy jste ho taky nevyloučili z přepravy na základě, že porušuje přepravní řád? Ne. Ne. Máme. Bylo tam nějaké podezření, že žena porušuje přepravní řád? Vy jste ji na základě tohoto podezření vyloučili? A pan svědek odpověděl ne. Takže co jste jí kladli za vinu? To už jsem dělal v té předchozí výpovědi. Je to tam uvedeno.
To už jsem uvedl v předchozím boji. Ale nemůžete to zopakovat. Já tomu nevidím důvod. Nemůžete to zopakovat, já tomu nevidím důvod. Tady v prot... No, můžete. Víte o tom, že na každém autobuse je ten řád vyvěšen? Víte o tom? Ano. Mělo by to tak být asi. Otázka o mě. Víte o tom, že na každém autobuse je ten přepravní řád vyvěšen? Je to možné? Myslím si, že by to tak asi mělo být. Je to možné? Myslím si, že by to tak mělo být. Ale v žádném bodě v tom řádu nestojí, že musí mít... Ne, to bude potom... Pozor, to bude potom předmětem... Ne, on řekl... On řekl, že jste nebyla vyloučena, že jste porušila přepravní řád. V žádném bodě není uvedeno. Já už nevím, proč. Že bych měla nasazené respirátor. Máte další dotaz, prosím. Jaké poučení jste učinili vůči cestující v autobuse? Ohledně něčeho myslíte? No, vy jste tam z nějakého důvodu přijeli a jaké poučení jste dali cestující, že jste tam přijeli za ní. Opět už jsem to uvedl v předchozí, té první máš výpovědi. Takže vydržte, chtěli poprosím, jaké poučení jste uvedl, myslíte tím tady paní? Vůči, ano. Já jsem rozuměla cestující, jakože... Jako ona byla jako cestující, teďka je to teď je jako v pozici podezřelé. Přímo tady, ano, vůči ano. Jste učinil vůči paní Plotové? To jste uvedl kde? V které odpovědi? Abychom si to mohli přečíst. Hned jsem tam počal svou výpověď. Tam jsem popsal celou situaci tak, jak to bylo a co se stalo. Když jsem to uvedl hned na počátku své výpovědi. No to byla vaše výpověď a teď já se dotazuji na konkrétní, protože na to bude následovat potom další otázka. To, že to takhle obecně vypověděl, to je hezký, ale já bych poprosil, jestli byste mě mohli odpovědět, jaké poučení jste dali cestující v tomto případě podezřelé z přestupku. Tak paní byla poučena o tom, že tam je nějaké důvodné podezření z toho, že porušuje přepravní řád. Další důvodné podezření z toho, že... To už jsme vyloučili, přepravní řád. Ale tak jsem to řekl, tak to dobře. Jste vědomují, prosím vás, děkuji. Jo, dobře. Bod 2 s tím, že porušuje mimořádné opatření ministra zdravotnictví, s tím, že na palubě autobusu by měla mít prostě ochranu vycházejících cest. Takže paní byla poučena o tom, že porušuje centrální řád. To je důvodné podezření, že ho porušuje. Nebo byla poučena o tom, že je důvodné podezření, že porušuje centrální řád a dále mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví. Kdyby na palubě autobusu měla být nasazen prostředek ochrany. Vy jste ji vyzvali k tomu, aby si nasadila tento ochranný prostředek? Vy jste ji vyzvali k tomu, aby si tento ochranný prostředek nasadila? Pokud si dobře vzpomínám, tak tomu vyzvaná nebyla. Pokud si dobře vzpomínám, já to přitomu teďka přitomu. Tak tomu vyzvaná nebyla. Já vám teďka ocituji váš úřední záznam. Hlídka městské policie na místě ženu poučila o nutnosti mít v prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranný prostředek dýchacích cest, a pokud tak neučiní, bude muset autobus opustit. Zplnomocněný zástupce cituje z úředního záznamu. Z
Jak je to Městská policie Karvina, MPK? Je to asi tak pátá, šestá věta. Mm-hmm. Jo, na první straně asi pátá nebo šestá věta. Takže se ptám, co to je tady tenhle ten toto slovní spojení? Co to je? To je nějaké upozornění nebo nějaká žádost nebo co to je? Zřejmě to, co tam čtete. Takže to výzva. Je to žádost nebo upozornění, je to to, co tam čtete. Výzva je to, kde použijete slovo. Já to ne, já vám nemůžu napovídat, co to je. Je to poučení, výzva, co to je, já nevím. Teďka... Tak co to je, ne? Když si myslíte teda. Já vím, ale já to myslím... Svědka přerušil, pan svědek začal říkat o tom, co je výzva, ale vy jste ho přerušil. Ne, já... Takže můžete... Vám co... dotaz byl, prosím vám. Zda uvedený text je specifikován jak? To znamená, je to výzva, poučení, žádost? Ano, a pan svědek odpověděl, už máme zaprotokolováno. No, je to to, co čtete. Ano. Já vám to říkám před výzvou. Musí být započato jménem zákona, aby k něčemu došlo. Pokud tam není uvedeno jméno zákona, vyzývám, tak to není opravněná výzva. Před výzvou musí být úsobní spojení jménem zákona. To, co je tam napsáno, není zákonná výzva. Teď přečtu dál, ano. Vzhledem k tomu, že tato žena si odmítla nasadit respirátor, byla opakovaně strážníky vyzvána slovy jménem zákona, že pokud autobus neopustí, bude vyvedena za pomoci donucovacích prostředků. Plnomocný zástupce cituje další větu z úředního záznamu. O kterou se, nebo obsah věty bude na video záznamu. Takže jménem jakýho zákona si má nasadit respirátor? Byla bych na tomu, aby tam nedocházelo nadále protiprávnímu jednání z její strany. Ale já bych do toho vstoupila. Pan Firek nemá úřední záznam před sebou a já ano. A vy říkáte ne tu výzvu teďkom, jak je to tam napsáno, ta výzva zní. Jménem zákona, že pokud autobus neopustí, bude vyvedena. Ne jménem zákona nasaďte si respirátor, ano. Ta výzva zní úplně jinak. Takže tady nezavadíte pana svědka, protože já mám před sebou ten úřední záznam a pan svědek ne. Vzhledem k tomu, že tato žena si odmítla nasadit respirátor, byla opakovaně... Výzva, zákonná výzva je to jménem zákona a pak je důležité to, co strážníci říkají, nebo vůbec policisté. Ne, tam není napsáno nasaďte si respirátor, ale pokud autobus neupustí, bude vyvedena pomoci a tak dále, a tak dále. Jo? Takže to je ta zákonná výzva. Jo? Takže já... Tak dobře, tak jménem jakého zákona měla opustit ten autobus. Na základě jakého zákona měla žena opustit autobus? Co to sdělilo? Dokázal to na nějakom prvním jednání? Už se vám to sdělilo. Bylo podezření proti právního jednání. A vy můžete to protiprávní jednání vymáhat? Dle jakého zákona? A vy můžete to protiprávní jednání vymáhat? Dle jakého zákona? To jsem jednou sdělil. Nerozumím na to? To jsem jednou sdělil, na základě čeho byla vykázána. Už jsem jednou sdělil, na základě čeho byla vykázána. Můžete nám sdělit na základě jakého zákona má městská policie pravomoc kontrolovat mimořádná opatření vyhlášená ministerstvem zdravotnictví? Můžete nám dělit na základě jakého zákona má městská policie pravomoc kontrolovat a vymáhat mimořádná opatření ministerstva zdravotnictví? Jsme povinni zjišťovat veškerá důvodná podezření, že
páchano nějaké protiprávní jednání. Jsme povinni zjišťovat na základě platných zákonů veškerá důvodná podezření pro spáchání protiprávního jednání na základě platných zákonů. Ale já se ptám, jakého zákona? Odpovězte mi zákona, třeba o městské policii, nebo o státní policii, nebo zákona o veřejném zdraví. Já nevím, podle jakého zákona vy máte právo zjišťovat přestupky. To je, pokud já zjistím nějaké protiprávní jednání, které nejsem prostě pravomocen na místě projednat, tak to se píšu a oznámím. Dle paragrafu 10 zákona o obecní policii. Já se znovu podle jakého zákona a pak si nezodpovídám. Je to úplně jednoduché, pokud zjistím na místě nějaké protiprávní jednání, které nejsem oprávněn vyřešit na místě, tak ji oznamuji. Vy jste říkal, prosím, začal jste paragraf, ale jestli si to nepoznačil. Ale paragrafu 10, zákona číslo 553/1991 sbírky. Zákon o obecní policii. Tak jo, takže máte ještě nějaký dotaz, prosím? Znáte trestný čin z přisvojování si pravomocí úřední osoby? Jo, úřadu. Prosím, neodpovídejte. Dali jste podnět na zneužití pravomoci? Dali jste podnět policii? Nebo... Teď to neřešme. Já se ptám, jestli jemu znám trestný čin přisvojování si pravomocí úřadu. Za to nejsem povinen odpovídat. Já se ptám jenom, když, jako, jestli vám to známo. Pravomoci. Ne, přisvojování si pravomoci. Úřadu, ano. Na to byste opravdu... Měl odpovídat. Podle mě se to netýká projednávaného přestupku. Otázka oprávněné úřední osoby. Dali jste... Nebo jinak, dala jste podnět na... zásah strážníků městské policie Karina. Pani Totova? Prosím. Odpověste mi, prosím, dala jste podnět na zásah strážníků městské policie Karina? Ano, já jsem podala trestní oznámení na ně. Trestní oznámení. A kdy, prosím? Hned ten den. Když mě odvezli, já jsem jim totiž řekla, ať mě tam odvezou, že já jim prokážu svou totožnost a hned je budu žalovat, jo. Že poruším jim lidská práva. Ano, dala jsem trestní oznámení, já jsem jim řekla, aby mě odvedli, že si na ně budu stěžovat, že porušili má lidská práva. Bylo to hned ten den. Můžu další? Ano, jasně, no, ruka ruku mi je, klidně to tam napište, policie, je to odložila. Dle zákona. Odložila. Ano, odložila. Jako obvykle. Vaší stížnosti. Ano. Ano, klidně tam napište, ruka ruku mi je. Ne, tam, policie nedodržela vlastně zákony a ústavu. Policie České republiky, policie České republiky nedodržela zákony a ústavu. Takže věc byla odložena, máte nějaké dotazy o tom, nebo? Nevím, jestli to mám sebou, ale měla jsem. Na dotaz oprávněné úřední osoby odpovídám, ano, věc byla odložena. Počkej, tam zkoumat toho potom, jo? Jo, tam je.
ale nevím, jestli to mám sebou. Žádné paragrafy, nic, prostě růza dnes. Růza dnes. 9.47. Bylo ukončeno nahrávání. Bylo ukončeno nahrávání. A proč ne, no? Předkládám na hlednutí. Předkládám na hlednutí vyrozumění ze strany Policie České republiky, obvodní oddělení kardinál 1. Ve kterém mi bylo sděleno, že nebyly zjištěny skutečnosti oprávňující zahájení úkonu trestního řízení a zároveň nebylo zjištěno jiné podezření z přestupku, než které byly zjištěny správní městské policie Karviná. A které byly oznámeny příslušným správním orgánům k dalšímu projednání. Děkuji. Můžu další? Vy osobně jste byl přesvědčen, že paní je podezřelá z páchání přestupku, anebo že páchala přestupek? Jak myslíte osobně? Jako strážník na místě samém, to znamená, zda jak vnímal tu situaci, to znamená, že paní je podezřelá ze spáchání přestupku, anebo že páchá přestupek. Jako strážník jste nebo dojmu, že paní je podezřelá ze spáchání přestupku, nebo páchá přestupek? Tak za mě bylo na místě důvodné podezření na základě těch okolností, že paní přestupek i nadále páchá. Za mě bylo důvodné podezření na základě všech okolností, že paní přestupek páchá. Páchá. Kdo prováděl zákrok? Vy nebo váš kolega? Kdo prováděl zákrok? Vy nebo váš kolega? Vždycky zákrok provádí hlídka strážníků. Jsem tam viděl pobočovaná hlídka, tak prováděli zákrok. Já se ptám, jestli to dělali jenom on nebo společně? No, vyváděli tu paní ven, jako myslím tak. Určitě společně. Oba dva jste ji vyváděli, jo? Pokud se vzpomínám, tak ano. Proč vás dotazuji? Protože jestliže vy máte dbát nad zákonností, tak vy musíte i bránit práva teďka podezřelé, protože pokud kolega si přisvojoval pravomoci úřadu, tak páchal trestnou činnost. Takže vy jste byl povinen na místě samém zakročit, ano, anebo až po nahlásit. Takže já se ptám, na místě samém zjistil jste, že váš kolega páchal trestný čin přisvojování si pravomoci úřadu? Ne, nic takového jsem určitě nezjistil. Na místě samém zjistil, že váš kolega páchal trestný čin přisvojování si pravomoci úřadu. Ne, na místě se nic takového nezjistil. Teďka bych dal přečíst text strážníkovi z mimořádného opatření, aby mě specifikoval ten text,
který vymáhal po... Pan strážník asi není autorem a není ani ten, kdo psal odůvodnění, mimořádné. Ne, ne, já, žádný odůvodnění. Nebude vám k tomu dělat žádný právní výklad ani podobného. Jo, to určitě ne. Pan strážník je tady proto, aby se vyjádřil k zákonné výzvě, kterou paní Totova neměla uposlechnout. Jo, určitě vám nebude dělat nějaký výklad, ani nebude nic tady číst z mimořádného opatření. Počkejte, on vyzval paní podezřelou, aby si nasadila respirátor. A já bohužel v tomto... On tomu nevyzval. A už jsme se tady o tom bavili, to je to, jak, jo, jak jsme se... Tady je, ono to je třeba přísně rozlišovat, jak to tam se stálo a jak to i pan... Já se omlouvám, aby se pan strážník vysmíval tady. Paní, je nepřesvědčená. Vzhledem k jeho věku. Jste neviděla paní. Je to na kameře, vy jste neviděla. Zhledem k paní. Je taky k smíchu plno věcí a mlčí. Já jenom chci říct, že vy jste tady skutečně jenom veřejnost a máte povinnost jenom mlčet. Přišlo mi to nemístné z jeho strany. Takže takovýmto způsobem jako veřejnost nemáte právo se vyjadřovat k průběhu řízení. Tak. My jsme si to tady už řekli. Co se týče výzvy, ta výzva tady je jasně popsána. Nezavádíte, prosím, zpětání nám, že vyzval paní Totová. Ale vyzval. Nemluvte, když mluvím já, paní Totová. Jo, takže k tomu... Počkejte, tak jak mám tady rozumět tomuto textu? Já nejsem proto, abych vám něco vysvětlovala tady. Jo, já jsem tady proto, abych shromáždila důkazy. A moje vyjádření se projeví v rozhodnutí. Ano, to já chápu, ale jestliže městský strážník tady vymáhá nějaké opatření, tak to opatření musí mít nějakou zákonnou nebo podzákonnou, já se teďka nebavím, jakou to má formu. Ale já vám říkám znova, že když se podíváte na tu zákonnou výzvu, která, co je za slovy jménem zákona, to je zákonná výzva, tak tam není slovní spojení nasaďte respirátor. Jo, je tam úplně jiná výzva a k jinému úkonu, který paní Totová měla učinit. Jo? Takže... Počkejte, tak teď vám já zase nerozumím. Protože hlídka na místě ženu poučila, to znamená, aby upustila od protiprávního jednání. A protiprávní jednání dle nich bylo... mít v prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranných prostředek dýchacích cest a pokud tak neučiní, bude muset autobus opustit. Ano, poučila. Takže můžete, tak mám dotaz, jak mám tomuto poučení rozumět? Kde ta ochrana měla být nasazenou, nebo jak? Já tomu... Hlídka na místě poučila o nutnosti mít v prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranný prostředek dýchacích cest. Kde ho měla mět? Tak asi by byla z toho, co tam napsáno, že? No, teďka my se tady dostáváme s úřední osobou do rozporu, protože já jsem pochopil tak, že ho měla mět nasazen. Tak čtete, co tam je napsáno? No, ale tady není uvedeno nasazen, protože tím pádem by zase třeba vaše zákonná výzva mohla být zákonná a my teďka nemůžeme pokračovat dál, protože, nebo se dotazovat, protože nám není jasná to poučení. To znamená, co se rozumělo tím poučením? Nutnosti mít v prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranný prostředek dýchacích cest. Co se rozumělo tím poučením? Nutnosti prostředku veřejné dopravy předepsaný ochranný prostředek dýchací cesty. Co se tím rozumělo? Pravděpodobně by měl nasazený tak, aby měl zakryté ty dýchací cesty. Ano. Že by ho měla být nasazený tak, aby měla zakryté dýchací cesty. A můžete mi z toho mimořádného opatření, já vám ho dám, citovat, kde má povinnost mít nasazen můžu? Nemůžu. Ne. Protože jestliže... Podívejte se, jako skutečně vám žádný právní výklad, pan svědek dělat ne, já chci... A jako přijde mi to už jako... No ne, počkejte, tak jestliže on vymáhá, aby měla nasazený
respirátor, tak to musí být v té normě, kterou je potom popsána, protože tady je to popsáno, že je to MZDR 15757/2020-61 Minkan ze dne 1.11.21, což mám tady. Ale tam nic takového, že by měl mít nasazen, to teda jako, ale tady napsáno ze dne 11.11., ale toto je ze 27. října, tak teďka nevím. A zase, víte, já vás musím trošku vrátit zpátky do toho, co dneska projednáváme. A to je přestupek proti veřejnému pořádku. Pan svědek se nebude vyjadřovat k tomu, jakým způsobem je sepsáno opatření, mimořádné opatření, protože není ani autorem, ani ho prostě nevymyslel, ani ho neschválil. Takže přijde mi to skutečně, že odcházíme od meritu věci, a tedy od přestupu proti veřejnému pořádku. Neodcházíme, protože abychom prokázali zákonnost nebo nezákonnost výzvy, znamená to, že pokud strážníci činili tento úkon excesivně, to znamená úplně v rozporu s právem, tak jejich výzvu nemusel dotyčný uposlechnout. A my máme za to... Se vyjádřím já bych poprosila, abyste to zaprotokoloval, a tady k tomuto se vyjádřím já formou rozhodnutí. Jo, odvodní rozhodnutí bude. Ale my musíme prokázat, tu Ne. Tady já bych poprosila, abyste to, co jste teď říkal, abyste to zaprotokoloval. Je to důležitá věc, kterou k té věci potřebujeme vidět, jak vy, tak já. A já se vám formou rozhodnutí k celé věci vyjádřím. Jo? Ne, my teďka jsme, teď tady ve výslechu... Prosím, abyste protokoloval to, co jste teď říkal. Já jenom říkám, že potřebuji prokázat, že strážníci jednali mimo zákon. To je důležité, takže já potřebuji, pane zástupče, abyste teď to, na to jste se ptal, abyste... Já jsem se neptal, já jenom jsem konstatoval, že pokud chci prokázat, že jejich zákonná výzva byla nezákonná, že naopak oni zneužili svých pravomocí, tak na základě toho potřebuji vědět, kde v tomto opatření, který paní měla porušit, je napsáno, že by v dopravním prostředku měla mít nasazen respirátor či jiný ochranný prostředek. A proto jsem mu chtěl tento předpis dát, ať mě přesně specifikuje, kde toto je. Proto jsem chtěl, panu svědkovi, dokázat, že jejich zákonná výzva byla nezákonná. Proto jsem chtěl, panu svědkovi, dát mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví, aby mi sdělil, kde přesně specifikováno nasazení respirátoru či jiné ochranné pomůcky v hromadné dopravě. A vy jste říkal, že teda pak došlo k nezákonné výzvě k zneužití pravomoci. No pokud prokáží, že postupovali v rozporu s předpisy, znamená to, že jednali v rozporu se zákonem. Pokud prokážu, že jednali v rozporu s předpisy, tak jednání rozporu se zákonem. A tudíž se podezřelá nemohla dopustit protiprávního jednání tím, že neuposlechla nezákonné výzvy strážníků. A říkal jste, pardon, že ani uposlechnout nemusela. Ani nemusela. Pokud prokážu, že jednali v rozporu s předpisy, tak jednali v rozporu s zákonem, a tudíž se podezřela, nemohla dopustit přestupku neuposlechnutí výzvy. A výzvu ani uposlechnout nemusela. Vyjádření oprávněné úřední osoby. Svědek není autorem mimořádného opatření.
mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví. Netvořil jej a nebude vám zničí. A poskytoval nějaké právě informace, které není oprávněn. Co se týče nutnosti či nenutnosti i poslatí od výzvy, a prosím, to můžeme ještě, já jsem nevím, říkala, že to je já. Vraťme se zpět k meritu věci, většinu jednání. Ano, jako za to je to, co jsem říkala, vraťme se zpět k meritu věci. A to je neuposlechnutí výzvy úřední osoby při výkonu pravomoci. K tomu se správní orgán vyjádří prostřednictvím rozhodnutí. Tak, máte jiný dotaz? No, já teda s vaším vyjádřením nesouhlasím, protože jestliže strážník vymáhá nějaký zákon, tak je povinen ten zákonný předpis citovat. A skutečně znova říkám, že když si přečtete, k čemu si městská policie vyzvala paní Dotovou, tak to nebylo k tomu, aby si nasadila respirátor. Co to městská policie... Jo, tak jak jste tady četl, jak jsme, vy jste začal citovat úředního záznamu, takže ale pan Svědčo ani tady neříkal, že by paní Totovou vyzval k nasazení respirátoru. Vyzval, jo? Bavme se skutečně o termínech, o právních termínech. Poučit a vyzvat je zásadní, skutečně zásadní rozdíl. No, takže teď se bavme o tom, k čemu byla výzva, to je bez dělení obvinění, paní obviněna. Jo? O tomto je alfa omega dnešního jednání, to je meritum dnešního řízení. No ano. To bude zkoumáno a jak jsem říkala, k tomu se jako správní orgán vyjádří prostřednictvím rozhodnutí. Jo? Takže tak. Máte jiný dotaz na pana Svědka? Takže vy jste moji otázku zamítla. Já jsem ji zaprotokolovala. Ano, ale vy jste neumožnila, aby svědek na ně odpověděl. Chcete odpovědět na tu otázku? Nebo na o čem jsme teď mluvili? Ne, já se ptám, abyste mě citoval, kde je napsáno, že tato osoba má za povinnost mít nasazen v autobusu respirátor, protože pokud nespáchala žádný přestupek, tak vy nemáte právo po ní žádat žádnou totožnost a dokonce potom ji vyvádět. Jo, takže já se ptám, jestli mě odpovíte, kde v mimořádném opatření je napsáno, že má mít nasazen respirátor v dopravním prostředku. Odpovíte mi? Na tom odpovím jednoduše, že bylo na základě toho času platných zákonů, takže dle mě tam nevyšlo k žádnému protiprávnímu jednání vůči tady paní. To je vše. No ne, protože já to tam nevidím, tak chápejte, že právě proto se ptám, abych mohl potom rozporovat tu vaši výpověď. Tak já potřebuji mít postavený na jistotu, že to tam je. A protože já to tam nevidím, tak předpokládám, že jako strážník to zvládnete levou zadní, protože ty předpisy znáte, tak mě ukážete, tady je napsáno přece jasně, že paní má mít nasazen respirátor. Můžete mě v tom opatření ukázat, kde to je napsáno? To si už je dohráte sám. Vy jste tak právně znali, já vám to tam hrát nebudu. Prosím, máme nebo vyjádření dotaz máme, kde je v mimořádného opatření. Já jsem se, ano, já jsem požádal, jestli... Podívat sám, já vám nic hledat nebudu. Takže tím pádem nemám už nějaký... Nemám. Chcete
chcete se pana strážníka no, jako, zeptat? Na co se ho mám zeptat, když ono odpovídá na to, co se ho člověk ptá? No. Mně se nemůžete na to ptát. Já jsem nic neporušila. Ne, dívejte, ale on... Autobuse, tak to říkám teď. Vy jste neoprávněně jednali, proto jsem vás neposlechla. Ne, nechte to, to on odmítá odpovídat, tak to je potom těžké něco dokazovat. No, takže žádný dotaz teda vůči... Nemáme už, nemáme. Ne, protože on byl celkem slušný, to který jeho kolega byl agresivní. Já bych přece měl ještě jeden dotaz na obviněného, jestli teda na svědka, že zda zasahovali v podobných případech předtím nebo potom vícekrát. Jako vůči paní? Ne, obecně. Vícekrát, to znamená tomu, před... Že mám nějakou povinnost mlčenlivosti, tak nevidím, kdo vám k tomu odpovídat. Mám nějakou povinnost mlčenlivosti, tak nevidím, kdo vám k tomu odpovídat. Já vám odpovím, jestli nic. Ale... Nemusíte. Ne, můžete si to říct, ale určitě ne, před svědkem vám svědek nemá právo slyšet, co je potom už poslední stránku. No, zasahovali se víckrát. A nejenom vy. Paní Totová, říkala jsem vám, že před svědkem nemá právo slyšet, co říkáte. Já mu říkám, odpovídám za něho. Za mě odpovídáte, to asi nemůžete. Pane svědku, čekáme na tisk protokolu, už nemusíte na nic odpovídat ani nic říkat. Tak, prosím, děkuji. Tak, pojďte prosím, tady je první stránka vaší výpovědi. Pojďte. Ano. Tady jo. Co jméno bylo? Tady. To tady podepisujete jenom své většiné. Potom až na konci, jo. A pak je tady spousta otázek a odpovědí. Tak. A tady poprosím váš podpis. Vrátím vám občanský průkaz. A můžete. Naschledanou. A prosím za protokolovat, je puštěno CD, které bylo doručeno strážníky městské policie Karviná. Pani nemá rozku, odmítá si ho naplatit, že to máš prostě tam v konci sejí. A vy to teďka máte ještě právním zádu taky? To povinnost té rušky? Je to tam? No, máme, že máte? Musíme vlastně rušky a po mně ho nemám ani vůbec, jo. No, jo. Prostě... Si vás napíšu, jo? Vy říkáte jménem zákona? Vy si dovolujete mi žít jménem zákona? Vyčíte si, napíšu vaše číslo. A já vás teď budu žalovat. Prostě garantuju vám. A chci vědět, jak se paní jmenuje, protože ji zažaluju taky. Víte se, paní... No. Co paní vytahujete už po několikáté? To je pravidelné. To já nevím, jestli to říkám. Já vám to říkám. Kde je rozhodčené?
přepravních podmínkách. Kde? Jakých přepravních? Vy máte dodržovat zákon. Já vás vyzvám jménem zákona, opuste prostor. Vy máte nárok, my říkáme jménem zákona, žádný zákon neporušuju. Řekněte mi ten zákon, který jsem porušila. Vy jste byla vyloučena z přepravy na základě toho, že porušujete přepravní podmínky řidičem hromadné dopravy, ano. Takže proto jste vyzvala mě zákona, aby se opustila prostor autobusu. Vy máte dodržovat zákon. Já ho dodržuju, paní. Vy ho nedodržujete. Prosím, jo, díky. Pokud vlastně vás upozorní, pokud ten prostor nepustíte, bude použít do rozhodnutí prostředku vlastně. Co mi to, co? To nemyslíte vážně? To ne, ty si neděláte srandu. No já hledám tušku, jestli napíšu vážně. Ano, můžete, ale vy tady držujete vlastně ostatní. To dovolte? Vidíte se, ano. To si vůbec dovolte. To otočíme kamerou. Dobře. Pořádku, pomáhá chránit. Jo, pomáhá chránit. Běžte do prdele. Uklidněte se, prosím vás. No já se neuklidním. Proč ne? Já vám napíšu vaše čísla. Prosím, napište si, samozřejmě. Mám toho dost. Já jsem vás nevyloučil z přepravy. Řidič autobusu vás nevyloučil z přepravy. Vy jste mě nevyloučil? Ne. Vy máte dodržovat zákon. Čelapete po ústavě. Nechte mi to vysvětlit. Ne, já si vy jste byla vyloučena z přepravy, že porušujete tady přepravní podmínky v autobuse. Já porušuju přepravní. Tak kde toho jste byla vyvedena z autobusu, kde to dobrovolně místo nechtěla opustit. Kde to máte napsané, že porušuju nějaké podmínky? Mají tam přepravní řád na to. Kde? Vidíte tu něco? ČSAD to tak má. Ne, na mě to netrenujte. Ne. Já na vás netrenuju. Já chci vědět, jak se paní jmenuje. Na to mám právo. A vaše číslo? No, však si ho napište. Už toho mám dost, jako. Co vy si už dovolujete, to je vrchol. To je vrchol. Vy tady porušujete zákony. Ne, to se nic neděje. Ano, ano. A já chci paní jméno. Na to mám právo. Já nemám tušku. Tak si to napište do telefonu, ne? To má to telefon? Příjemný den. No a co? Já chci její jméno. Mám na to právo. Ano? Buďte tak hodně, půjčte mi tušku, napište mi vaše číslo a její jméno. Já psaně nebudu, já to nejtuju, paní. Tak si napište vy, číslo si můjte na to a tak dále. Napsat. Vy nejste policie. Jste gestapáci. Vy máte dodržovat naše zákony. Vy víte moc dobře, že porušujete zákon. Naši ústavu porušujete. Který zákon porušil, prosím vás? Který? Podle jakého zákona vy jste mě vyzval? Vy jste byla vykázaná řidičem autobusu, abyste opustila prostor. Na základě toho, že porušíte nějaké přepravní podmínky. Mají tam zákon. Ne, neříkejte. Takže u nás je nějaké podmínky, jsou víc než zákon. To mi chcete vyřít. Letadle máte snad taky, ne? Nějaký přepravní řád nemáte? Autobuse, letadle, všechno prostředky hromadné dopravy. Ano, samozřejmě. Ale nerouštu. Pokud s tím nesouhlasíte, tak s tím nemusíte jezdit, to je jednoduché, paní. Neříkejte. Nesouhlasíte s tím řádem? Tak autobusem nejezděte, to je jednoduché. To není pravda. Tak to funguje. Jo, tak to funguje. Ne. No, nemáte důvod, být můj občanský průkaz. Dobře, já vás z důvodu vlastně podání vysvětlím, jak vyzývám jménem zákona. Prokázání toto hnosti je to. Teď poslouchal jste, ústavní soud to řekl? Poslouchejte mě chviličku, nechte mě domluvit. Ano, já jsem nic neporušila. Žádný zákon. Ano? Já vás vyzývám, vy máte nárok jenom, když poruším zákon. To je paragraf 12. To se nemyslíte vážně. Já jsem nějaký zákon porušila? Řekněte mi ho. 553 z roku 1993. Tak. Ano, takže občanský průkaz složte. Momentík. Na základě toho jste vyzvaná prokázání totožnosti, ano? Jsme proti vám prováděn úkol, na základě toho my máme oprávnění po vás požadovat prokázání totožnosti. Vy nám se sdělte vaše nacionále, to znamená na to, jméno příjmení na tom narození, tady ho máte. Celou dobu je tam vidět, paní. Pokud občanský průkaz nemáte, tak prosím sdělte své nacionále, ano? To bude ověřeno, zda to souhlasí, poté můžete jít. Tak prosím, diktujte jméno příjmení. Haló, bavte se s náma. Takže jméno příjmení, kolega vás vyzval taky. Prosím vás, sdělte na vaši jméno a příjmení, ano?
Já vás jménem zákona vyzývám, aby se s náma spolupracovala při zjišťování vaší totožnosti. Nemusíte, stačí, když nám to sdělíte, já jsem vám to říkal několikrát. Nadiktujte jméno, příjmení, datum narození. A proč? Já jsem nic neudělala. Prosím, vám proti vám byl proveden úkon. Ano. Ano, co jsem porušila? Na základě, že byl proveden úkon. Jaký zákon mi řekl? My máme opravnění po vás chtít. Vy nemáte žádné opravnění. Nemáme, tak se nejde s náma. Já jsem neporušila zákon. Ano, vemte mě. Tak prosím, tak pojďte. Tam si to hned vyřídíme spolu. Jedna, generální. 0110, prosím tě, jedeme se do vedení Karvina 6, ano, paní odmítá spolupracovat při zjišťování totožnosti. Dobře, rozumím. Máte u sebe nějakou zbraň, prosím vás? Ne, mám žádnou. Nemáte nic, jo? Dobře. Proč bych měla zbraň? Dobře. Mám na to. Tak prosím, posaďte se, jo? Bych tady k tomuto záznamu chtěla tam něco říct. Tam je kousek vymazán. Tam je kousek vymazán. Ještě jsou další dva. Já vím jenom, aby to bylo konkrétně specifikováno. Mm-hmm. Jo, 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 tak. Jo, tam, ne, to tam je vymazáno. To totiž bylo, když jsme vylezli z toho, když mě vynesli z toho autobusu oba dva, tak chtěli pořád tu občanku. Já pořád jsem říkala furt to stejné, jo. A ten svědek, co byl první, byl strašně agresivní a tam je to vymazáno. Když on chtěl proti mě nastartovat, já tam říkám, opovažte se, jo, do mě strčit nebo prostě být agresivní. Ale to tak od toho upustil, ale to tam právě chybí. Jo? Mm-hmm.
To jenom tolik. Chtěla bych říct, že záznam je umazán. Chybí tam, když ten první svědek byl proti mně hrozně agresivní a já jsem mu říkala, neopovažujte se mě chytit nebo do mě strčit, jste říkala, on do mě strčil jemně, jak kdyby chtěl takhle, jo, proti mě šel, jo. Strčil do mě jemně a já jsem mu říkala, neopovažujte se do mě strčit nebo mě uhodit. On do mě strčil a já jsem mu říkala a šel proti mě. Městská, prosím tě, máme tady paní na prokazání totožnosti. No, pojďte. Nemá někdo světlo? Nefunguje, no. Tady posadit? Dobrý den. Tak pojďte. Prosím, posaďte se. Že nemáte na ně nárok. Nárok, jo. Jo, já jdu pro trestní oznámení na vás, takže ho číslo asi napíšu. Jo. 269 a 228. 228. A paní se jmenuje jak? Řidička. A vy, vaši nacionální, ale potom si budeme bavit dál, ano? Nebudete vy tady slučovat podmínky, takže vaši totožnost, prosím ani vás. Ani vy neučujete podmínky. Ale ano. Až přijde vyšetřovatel, já mu to obrátím. Vyšetřovatel dokonce, jo? No, tak... Tady je dozorčí, tady není vyšetřovatel. Prosím tě, paní chce vyšetřovatel, jinak nám nezdělí nacionále, jo? Chci podat trestní oznámení, ano? Na ty dva pány a na jednu paní, co mě nechali, oni mě vyvlekli za to. Ale teď vyřešíme jednu věc, potom uděláme... V pořádku, já nejsem povinna jim ukazovat občanku, protože já jsem nic neprovedla. Za to, že nemám roušku, nemají na to nárok, aby mě vlekli z autobusu a dokonce mi řekli jménem zákona. Jménem kterého zákona. Takže jdu se psat, ať mi dají jméno té paní. Ano, té řidičky, co to způsobí. Protože... Jak necháte pro trestní oznámení na tyhle dva? Ano, a na tu paní, co mě, co je zavolá. Ano, na tu řidičku. Tak já poprosím, že jsem ale chci, aby vám dali jméno té řidičky, ano? To vy chcete, je váš problém. Jak? Já si měl to, co já budu tím. Aby já to nezdělávám. Vy tady neučíte, prosím vás, pravidla, ano? Tak já chci vědět jméno té řidičky. Vy tady co já budu nebo nebudu. Aby bylo, já si to nezdělávám. Já jsem jim říkala, že chci jméno její. Ano. Pojďme, no, jenom já... bude v úředním záznamu, co oni napíšu. V pořádku, já jenom chci, aby věděla jméno. Já vás nestavím do ládě. Já jenom jo, chci vědět, na koho budu podávat žalobu. My musíme vědět, kdo vy jste, paní, ano? Proto potřebujeme vaše jméno, přijmení, datum narození. A
Tak se můžeme bavit dál. Vy jako mě skáču. Až poruším zákon a něco udělám, tak to máte na to nárok. Jasně, jasně. Já jsem vám to řekl několikrát. Znovu vám to vysvětlovat nebudu, paní. Já jsem to vám slušně vysvětlím. Tak ticho neslušně. Porušujte tvoje práva. Dobře. Ano? Samozřejmě, pokud máte ten pocit, pojďte si stížnost a tak dále. Dobrá. V pořádku. Jasně. Vidí vás platí, to jsou jenom. A nebavíš ani žádná vláda. Tak, poslední. Jasné, jasné. Takže paní chvíli strpení, musíte počkat, jo? Pak s váma se píšou do trestního oznámení, jo? Nejdříve prosím, chcete se vyjádřit k tomu CDčku a pak vám dám prostor vyjádřit se kompletně ke všemu. Jo? A ještě víte co, je čten opis evidence přestupků paní Květoslavy Totové z dnešního dne, prosím, kdy nebyly nalezeny žádné informace o evidovaných přestupcích. Takže k tomu, co jsme viděli na videu a k tomu, že teda jsem založila do spisu a bude to součástí protokolu opis z evidence přestupku vaší osoby, paní Totová. Chcete se k tomu vyjádřit? Tak, můžete prosím diktovat. Z videa je zřejmé, že obviněná byla vyloučena z přepravy na základě porušení přepravního řádu. Při dnešním výslechu svědků tito svědci vypověděli, že obviněná nebyla vyloučena z důvodu porušení přepravního řádu, a tudíž v této části se dopustili křivé výpovědi. Takže jakýkoliv další postup v této věci strážníků byl protiprávně. Abychom to mohli postavit na jistotu, navrhuji vyslechnout řidičku autobusu a současně zajistit přepravní řád pro městskou dopravu, protože my jsme se snažili tento přepravní řád zajistit sami, ale bohužel nám nebylo na dopravním podniku nebo co? Na dopravním podniku umožněno. Rovněž z videozáznamu je zřejmé,
že paní nebo obviněná nebyla poučena strážníky tak, jak to vyžaduje zákon o obecní policii. Rovněž je zřejmé, že postupovali jen jedným směrem, to znamená, že páchali státní teror na obviněné, protože si nezjišťovali všechny okolnosti svědčící ve prospěch obviněné. To znamená, aby řidička specifikovala přesně, který bod přepravního řádu obviněná porušila. Při dnešním výslechu rovněž zaznělo, že strážník číslo, který byl vyslýchán první, do dnešního dne si přepravní řád neobstarali a ani se nezajímali, zda skutečně obviněná tento řád porušila. Pan odstavec zapis zjednání. Oprávněná úřední osoba. Prostřednictvím internetu našla přepravní řád integrované dopravy Moravskoslezského kraje, kdy v 10. Já ti to potom dodiktuji, jak to je přesně na detekci, nevím z hlavy. Kdy v 10.35 hodin oprávněná úřední osoba opouští jednací místnost a jde ke kopírce, aby zde tento přepravní řád vyzvedla a založila následně do spisu. Ne, to je jedno, ale vy jste si byla osobně. Vy jste si byla osobně na dopravním podniku vyzvednout tento přepravní řád, abyste viděla, že v daný čas a v danou dobu platil tenhle ten přepravní řád a že jste chtěla zjistit, který bod určuje, že jste porušila tento řád. Co, proč a tak slyšel, že se jedná o to, že mám kontaktní číslo odmítky dat. Hrozná doba, tak hrozná. Tak je to přerušeno na chvíli, tak můžu. Pane Hlasenský, je neuvěřitelné, jak ti policisté, když jsou vyslýcháni, jak jsou arrogantní, jak se jich to dotýká, jako pocítí se, že člověk po nich chce něco, na co nemá nárok. A pak se diví, že když tlačí na ty lidi v tom autobuse nebo někde, kde mají mít tu roušku, že se k ním chovají mnohdy, jak se chovají. A musím paní pochválit, že to bylo dobře zvládnuté. Jako na to, co tam bylo. Ale ustála jste to opravdu velice dobře. Protože jako to je strašné. Jako mě už to přestává bavit. Člověka už nebaví ani venit kvůli ním. Fakt, protože přijdete všude, vás buzeruje kde kdo. A já už na to nemám, opravdu. Já se snažím, práním se, ale už mě to unavuje. Jo, protože ta psychika z toho člověk je tak zlomený, jo, ze všeho. Je to hrozné.
Ale nechci prostě ustoupit. Jedná se o integrované smluvní přepravní podmínky ODIS, integrovaný dopravní systém Moravskoslezského kraje. Dávám nahlédnutí, prosím. No, jenomže... Integrovaného dopravního systému Moravskoslezského kraje. Takže bych se chtěl zeptat, který bod porušila? Předložila jsem vám, mě se na nic neptejte, víte, že na to nemáte právo. Předkládám vám podmínky, zkuste nastudovat. Ale paní tam byla osobně, protože se chtěla... Mně se skutečně na nic neptejte. No dobře, ale toto není... Dobře, ale toto, co jste mě vytiskla, to je prostě něco... Podmínky. Dobře, no, že jsou to... A to jsou z nějaký internetový. To jsou skutečně? Když to obrátíte, tam je vidět, kdo to podepsal, jak to podepsal. To jsou dopravní podmínky, volně přístupné na internetu. Klikla ale ten. Počkejte, my přece potřebujeme... Tady vidím, že pán má možnost... Já se nadchotím. No, nebo jakože, nevím, jestli máte připojení k internetu, zkuste vy. Jo, prostě jo. Klikla jsem na internet rovnou to... Já vím, ale to není oficiální přepravní řád. To, že jste mi to vytiskla, to nemůže být... Přepravní řád. No to říkáte vy. Já říkám, že ne, že jste si to získala někde na internetu. No, já potřebuji, aby to bylo získáno přímo z té organizace, která to vydala. To znamená, my jsme tam byli, my jsme si to vyžádali a nám to bylo odmítnuto. Takže já trvám na tom, aby ta sama organizace, protože pokud budeme potom žalovat, tak ať... Ale to bude jakože záležitost té žaloby, ne tady tohoto jednání. Ale na základě toho... Prosím tě, kameraman... pořizuje fotografie na přenosné médium dopravních podmínek, které celý. Oprávně na úřední osoba přinesla vypuštěné. Mám taky záznam, že to tam. Na koleně, na zemi, to opravdu je vidět, že s kým tady jednáme, na jakém úřadě. Jací úředníci tady pracují, to znamená strážníci. Uznejte sama, že je to bolet. Není. Já už vidím tady tu úřední osobu, jak tady klečí. Už se na to těším. No, jako já si to musím, nafocený to máme, to znamená, já se k tomu důkazu nemůžu nějak vyjádřit, protože já k tomu potřebuji čas, abych si to mohl přečíst. Pokud mě vy nespecifikujete... Já se k tomu důkazu nemohu vyjádřit, potřebuji k tomu čas. Pokud vy mi nespecifikujete, co? Přesně který bod obviněná porušila. Přesně který bod obviněná porušila. Dobrá. Můžete prosím pokračovat ve vyjádření, nebo prostě co ještě chcete k celé záležitosti říct. Nevím, jestli jste něco diktovali. No navrhl, teďka jestli se paní můžete vyjádřit, protože já jsem navrhl, to je zaprotokolovaný výslechem toho svědka a zajištění originálu přepravního řádu. Ano. Já se teď nebudu k ničemu vyjadřovat. Sám víte, že já nemám tu povinnost, ani pravomoc se vám něčemu vyjadřovat. Já jako správní orgán se vám vyjádřím v rozhodnutí a když vyhodnotíme to, že je třeba předvolat svědka, zajistit originál smluvních podmínek, zda budou vůbec přibrány do důkazu, do důkazního řízení jako důkaz, tak potom přijde paní Totové opětovné předvolání k jednání. Jo? Ale vyjadřovat se, já nemám k tomu ani pravomoc. Já jsem oprávněná úřední osoba. V tuto chvíli shromažďujeme důkazy a všechno, co je zapotřebí. To ano, ale jste povinna rozhodnout, jestli předvoláte další svědky nebo ne.
Ano, ale ve chvíli, kdy bude ukončeno tady toto jednání. A rozhodně vám teď nebudu říkat, jestli ano nebo ne. Jo, prostě vy mi říkejte, co tady ještě chcete, co navrhujete a podobně. A já se potom podle toho rozhodnu, co dál. Aha, jo? Vy jste vy jako, o čeho tady jste, tak mě tak nějak zajímá. Jste tady za spravedlivý proces, anebo že si tady budete dělat, co chcete? Pane zplnomocníče, protokolujte, máte možnost prostě všechno, co žádáte, aby bylo v protokole. Sám víte, co není v protokole, jako by nebylo. Takže protokolujte a já se k tomu vyjádřím. Jo? Takže se... Buď to bude vydáno rozhodnutí... Já to řeknu takhle, vy se zatím vyjádřete teda k těm důkazům, které dneska tady zazněly, to znamená k výslechu svědkům plus videozáznamy a já potom se... Jestli tam chcete se nějak vyjádřit, teď můžete se právě vyjádřit, jestli lhali, nelhali, nebo jak to vidíte z vašeho pohledu. Chcete říct správnímu orgánu a jako na svou obhajobu. Já jsem chtěla zákon, nebyli schopni mi ho říct. Můžete přímo diktovat, paní Totová, jo, ať to nepřeříkávám. Prostě chtěla jsem postrážníka, když mi řekli, ať si nasadím roušku, jinak že mě vyvedu jménem zákona, takhle jste to slyšeli, tak jsem chtěla ten zákon, ať mi řeknou, co jsem porušila. Ano. Slyšeli jste to. Nebyli schopni mi ho říct, to dneska ho nevím. Ano, takže co jsem porušila, takže jestli mě zastaví kde kdo a řekne mi jménem zákona, tak jako... Chtěla jsem to strážníci, když mi řekli, ať sadím roušku, co jsem porušila. A do dneška ho nevím. Nevím, jestli je to tak, že když mě zastaví kdekdo, tak mám říkat toto znovu. Chcete ještě něco dalšího, no, paní Totová? Je to. Já si myslím, že jsem nic špatného neudělala. Já si myslím, že jsem nic špatného neudělala. Dodržuji zákony. Ústavu České republiky, naopak strážníci ji porušují. Dodržují zákony a Ústavu České republiky, naopak strážníci ji porušují. Říkala jste taky, myslíte ústavu a o zákony? Státní nebo... taky, protože do dneska nemám. Jo, státní taky, jo, já jsem vám rozuměla. A státní policie taky. Vidíte, stokrát jsem jim to tam říkala, že chci jméno té řidičky, chci její iniciály. Mm-hmm. Do dneska mi je nikdo nedal. Mm-hmm. Tak na co, o čem to je? Jenom to, co se jim hodí. Chci říct, že jsem chtěla jméno té řidičky. Do dneška mi je nikdo nedal. Ještě vyjádření policie mi hodili do schránky po lhutě, už jsem myslela, že mi to ani nedají, po lhutě, ano. Vyjádření zákonné. Policie, jako ve věci toho vašeho ano. oznámení. Ano. Ve věci mého oznámení mi hodili po lhutě. Já jsem si myslela, že už ani nic nepřijde. Chcete ještě něco uvést? Něco navrhnout, paní Totová? Nemám už co, jsem znechucena. Mm-hmm. Tady jste do... Pokud jsem dotazovaná, zda chci něco uvést a něco navrhnout, tak nemám už co. Já jsem znechucená tady z toho. Myslím si, že moje zdraví je moje věc. Mm-hmm. Že nikdo nemá právo mě nařizovat se dusit. Že moje zdraví je moje věc a nikdo nemá právo mě nic nařizovat. Navíc tak. Mám astma. Klidně můžu doložit, kdyby k něčemu došlo. To není předmětem řízení, paní. No, já vám, ale... Jo, váš zdravotní stav jednoznačně tak. Není předmětem řízení. Vy, pane zástupče, chcete ještě něco dodat na obhajobu, navrhnout nějaké důkazy, kromě toho, co už jsme si řekli, ty smluvní podmínky a svědkyni. Rovněž z videozáznamu je zřejmé, že sami strážníci nedodržují povinnost nošení roušek, protože je vidět,
že když spolu seděli v autě, tak je neměli, protože si je nasazoval až po cestě k autobusu. K autobusu nebo k autu? K autobusu. Co se týká navržené svědkyně, řidičky autobusu, tak abychom mohli prokázat excesivní jednání strážníků, že jednali v rozporu s právem, tak tuto řidičku potřebujeme vyslechnout, abychom věděli, zda má oprávnění vylučovat cestující z přepravy, zda má právo kontrolovat cestující k dodržování mimořádných opatření, a zda může konkretizovat, v které části přepravního řádu byly obviněnou porušeny. Z videozáznamu rovněž je zřejmé, že strážníci nepostupovali nestranně, protože nepotřebovali žádný důkaz o tom, že obviněná porušila přepravní řád a že jim k tomu stačilo pouze tvrzení řidičky, aniž by zjistili, zda řidička má toto oprávnění vyloučit, zda řidička má zákonnou pravomoc prověřovat cestující k plnění mimořádných opatření, Toto vše si strážníci neověřili na místě samém a postupovali jednostranně jen vůči obviněné. Řidička si myslí, my si myslíme a ty sprostý obviněný seš povinen naší byť nezákonné výzvy uposlechnout. Takže trvám na předvolání této řidičky a žádám úřední osobu, aby mi sdělila, zda tato řidička bude předvolána jako svědkyně. Abych mohl prokázat nezákonný postup strážníků. Je to všechno? Ano.
Vy, paní Totová, chcete ještě něco říct o tom, co ještě nadiktoval váš pan zplnomocněný zástupce? Doufám, že bude spravedlnosti učiněno za rok. Na dotaz oprávněné úřední osoby, zda je to všechno. Plnomocněný zástupce uvedl, že ano. A paní Totová uvedla. A je to jenom pozor, je to jenom v rámci dokazování, ano, teďka. Že, vydržte prostě, že doufá, že spravedlnosti bude učiněno zadost. No, prosím ukončit. Ještě bych řekl, že to je pouze v rámci dokazování, to znamená, jako co myslíte, pouze no, já se potom ještě třeba vyjádřím v rámci ještě dalších nějakých skutečností, které mám zatím jenom v podezření, ale uvidíme, jak budete pokračovat vy jako úřední osoba. Mm-hmm. Takže, jo, takže... Jo. Toto je mé vyjádření pouze v rámci dokazování. A vyjádření se k důkazům. Mám ještě další skutečnosti, ale odvíjí se to od toho. Jak budete pokračovat vy jako oprávněná úřední osoba? Dobrá. Ještě něco, prosím, chcete někdo něco dodat? Ano, chci, jestli rozhodnete o tom, jestli bude předvolána svědkyně nebo nebude. Já už jsem vám říkala, že vy máte právo klást svědkům otázky znalcům a podobně. Nemáte právo klást otázky oprávněné úřední osobě. Ano, takže já vám neodpovím. Jo, uvidíte, jaký bude další postup. Buď to přijde paní Totové rozhodnutí, si... anebo, prosím, teď mluvím já, anebo přijde opětovné předvolání k jednání a pak bude jasné, že předvolávám svědka a provádím to, co navrhujete. Proto se ještě, jsem se už několikrát ptala, co ještě navrhujete, abychom provedli. Jo, ať to můžu všechno vyhodnout. Já vám řeknu, vy máte takové hezké hlas, takové sladké. Jsme na úředním ale jednání. Ale mě připadne víte, trošku zákeřnej. Víte, jsme na úředním jednání, já postupuju podle zákona. Já taky postupuju podle zákona. Když bych vám umožnila se mě ptat, nemáte to právo. Nemáte to právo, nebojte. Tak si ho nevyžadujte. Ale nebojte, já se k tomu vyjádřím. Takže až bude ukončeno řízení, paní Totová uvidí, buď to přijde rozhodnutí, nebo přijde opětovné předvolání v jednání. Jo? Takže takto. Je to teda všechno pro... Já nevím, co budete vy teďka dělat. Jo? Já počkám, takže až... poprosím ukončit protokol a můžeme tisknout. Takže chcete ukončit jednání, ano? Ukončujeme protokol. Aha. Já se chci zeptat, budete chtít kopii? Určitě, protokolu? Dvakrát. Prosím. Žádám, bude stačit počítače, nebo chcete stačí s počítače? Stačí s počítače. Včetně svědeckých výpovědí, samozřejmě. Ano. Žádám o kopii protokolu dnešního jednání. Bude stačit kopie z počítače, včetně svědeckých výpovědí. Chcete i opis, paní Totové, protože to je taky součástí. Ne, není potřeba, dobrá. Oni tady dělají jenom, že v tom sedí. Ano, poprosím otisk a pojďte se prosím zapisovat.
Tak, tady je začátek, kdy... Já? Oba, prosím. Jo? Jo, jo, jo. Vždycky jste u sebe, takže oba poprosím vás i vašeho pana zástupce. Tady je, že jste pověřila k zastupování pana Hajského. Ano. Pardon, Hlasenského. Pojďte, pane Hlasenský. Nech to, ještě, nech to, já to potom pozbírám. Nebo ještě se nahrává? Jo, že ještě se nahrává. Držte. Tak, tady je vaše vyjádření. Podepisujete jenom své, nic jiného, takže vždycky...